krásné spočinutí, ne? Tak dobrý večer, moc vás tady vítám. Já se jmenuji Jiří Podolský, jsem organizátorem tohoto cyklu přednášek, který snad běží po 53. nebo po kolikáté, ne, že bych to dělal od toho roku 70, ale už od roku 90 se snažím organizovat tento cyklus přednášek. Zpravidla jich je 5 a to bude i v tomto semestru. Budeme mít 3 přednášky v listopadu, pak si dáme vánoční pauzu a 2 přednášky pak budou následovat v lednu. Ten program asi znáte, viděli jste ho. Je to vše inspirováno vědecko-fantastickou literaturou z sci-fi. Tak víme asi všichni, že 19. a zřejmě 20. století inspirovalo literaturu speciální těmi obrovskými pokroky techniky a vědy a začali jsme cestovat v myšlenkách vesmírem a cestovat v čase a kdo ví co, všechny rekvizity jako autoři už vymysleli. Ale dnešní věda a fyzika v podstatě občas je za hranicí toho sci-fi, možná někdy dosáhla toho, co se kdysi myslel, že je nemožné, tak nyní to i dokonce přesáhla, tak o tom tady chceme mluvit, prostě o nejnovějších nebo nejzajímavějších věcech z fyziky s přesahem do vědecko-fantastické literatury. Dneska nás čeká přednáška, která teda bude věnována síle, ta nás snad bude provázet, bude to konkrétně silná síla a bude to povídání o tom, co dokážou v CERNu, jaké neuvěřitelné věci a podobně. Našimi dnešními průvodci jsou rytíři Jediové. Jsou tady 3, 2 měly být původně 3, ale osud tomu nebyl příznivý. A vítám tedy tady doktora Šajricha, doktora Rybáře a nepřítomného doktora Pleskota, který teda bohužel musel zůstat doma z rodinných důvodů. Nicméně nebude to tedy trio, ale duo. A laboratoř CERN dělá sci-fi realitou a úvodní slovo, jestli teda jsem správně informován, bude mít kolega Rybář. Tak Martine, tak jo, prosím. Tak my moc děkujeme za pozvání sem na ten skvělý cyklus přednášek. A já bych vás chtěl pozdravit právě ještě od Vojty, který teda se nemohl dneska zúčastnit. A jelikož my jsme vlastně všichni 3 jsme experimentální částicoví fyzici, kteří pracujeme teda v CERNu, konkrétně na experimentu ATLAS, tak dneska to bude taková cesta vlastně do mikrosvěta, ale do femtosvěta, protože to jsou ty škály, na kterých my se tady, o kterých my se budeme bavit. A jak už bylo řečeno, tak ta přednáška občas bude o věcech, které jsou reální a které jsou za hranicí toho, co, nebo by odpovídali tomu, co si lidi mysleli, že je sci-fi ještě možná několik dekád zpátky. Ale občas tam budou i nějaké propojení na reálný sci-fi, který vy znáte, ať už filmový nebo knižní. A občas se tam objeví teda i nějaký fantasy, protože zejména Vojta, který tady není, tak je obrovský fanoušek Pána prstenů, což asi z té prezentaci taky pochopíte. Tak kde začít? Tak mohli bychom začít třeba urychlovačima. Jo? To je pojem, s kterým se určitě kde kdo setkal, jo? Pokud máte rádi sci-fi, tak určitě jste na urychlovače někdy narazili. Jo? Tady je třeba screenshot z Ironmana, jo? Kde Tony Stark prostě nějakým klíčem tam nalaďuje částicový urychlovač, jo? Kterým vyrábí nějaký nový element, jo? Do svého reaktoru. Tady je příklad z filmu Anděle a démoni, kde zase urychlovače používán k výrobě antihmoty. Jo, tady máme krotitele duchů, kteří nelicencovaným částicovým urychlovačem chytají duchy. Jo. No a tady už máme realitu. Jo. Toto je skutečný urychlovač Large Hadron Collider v CERNu. Jo. A vlastně fyzici používají ty urychlovače v tom skutečném světě v podstatě stejným způsobem jako v tom sci-fi. Jo. Prostě vyrábíme nimi nové elementy, vyrábíme pomocí nich nové částice, antihmotu, jo, možná nechytáme teda ty duchy. Jo. A vlastně jsou to zařízení stejně spektakulární jako v těch filmech. Jo. Je tam teda jeden rozdíl, jo, že prostě vždycky v tom sci-fi ten urychlovač je jenom určitá rekvizita. Jo. To není to nějaký významný prvek, jo, v tom příběhu. Zatímco pro nás, pro fyziky, vlastně ten urychlovač, to je ta hlavní postava. Jo? To je ten stroj, který nám vlastně umožní nahlédnout
do té hloubky té hmoty, jo, do těch nejmenších škál. A vlastně všechno, co dneska víme o částicích a struktuře hmoty, tak jsme se dozvěděli díky urychlovačům. No a já jsem úplně na začátku teda říkal, že se budeme dívat ne do mikrosvěta, jak se o tom často mluví, ale do femtosvěta. Tak si pojďme jenom ukázat, jaký jsou ty relevantní škály a co to znamená femto. Femto je něco jako 10 na minus 15. Prostě je to strašně malý číslo. Co to znamená? Tak tady vidíte, tady začínáme u něčeho, co je 10 na minus 2 metru, takže nějaká asi jedna setina metru, to je prostě nějaký rozměr včely charakteristický, centimetr. A každá ta lupa, která tam je mezi těma jednotlivýma krokama, tak to je vlastně zvětšení faktorem 10. Takže když zvětšíte faktorem 10, tak se dostanete někde na oko, pak se dostanete na pil, na bakterie, pak se dostanete někde na virus, na nějakou komplexní molekulu, až na nějakou malou molekulu. Co je důležitý, takže tady, když jste v těchto těch rozměrech, tak ty vidíte, že ten svět obsahuje objekty nějaký jako spojitý škále od toho metru až do nějakých nanometrů. Co je pak zajímavé, je, že když dosáhnete velikosti atomu, to je nějaký 0,1 nanometru, tak potom začnete zvětšovat faktorem 10, faktorem 10, faktorem 10 a nic se neděje. Pak je ten prostor vlastně prázdný a je tam obrovský skok v těch velikostech, až narazíte najednou na jádro. Jo. To jádro, to už má rozměry nějaký prostě jednotky nebo desítky femtometrů. Samozřejmě nejmenší jádro, to je jádro vodíku, že jo, tak to je vlastně jeden proton a ten dneska víme, že má rozměr zhruba jeden femtometr. Jo. No a teďka otázka je, jaký jsou nejmenší objekty, které vůbec můžeme vidět. Co to je vidět, o tom si řekneme později. A my dneska víme, že když vezmeme nejlepší mikroskop, jaký máme, což jsou právě urychlovače, tak dokážeme vidět ještě o několik řádů menší věci, až to zhruba 10 na minus 19 metru. Ale je zajímavé to, že když se podíváte do toho protonu, tak my víme, že dneska proton má nějakou vnitřní strukturu, nebo chceme se dívat na elektron, otázka je, jestli má nějakou strukturu. A tam je zase velká prázdnota. Takže my vidíme něco, prostě je ten femtometr, ale pak když zvětšujeme těch několik řádů, tak nevidíme žádnou další strukturu. A jsme jenom schopni vlastně říct, že ten elektron, nebo to, co je uvnitř protonu, ty kvarky, o kterých se ještě budem bavit, tak dokážeme dávat jenom nějaký horní limit a to je dneska 10 na minus 19 metru. Tak, pojďme se teď podívat, já jsem tam asi přeskočil jeden slide. Jo. Takže, pojďme se teď podívat, co vlastně o tom femtosvětě, jo, nebo atosvětě vlastně bychom mohli i říct, víme dneska. Jo. Tenhle ten vlastně kostru toho našeho povídání dostal za úkol napsat Vojta, jo, což pro něj byl docela nelehký úkol, jo, protože on v životě vlastně viděl jenom jedinou sci-fi. Jo. Ale jak už tady zmínil Martin. To bylo před přípravou na tu přednášku. Jo, to bylo jeho... Pak se ještě podíval na Interstellar. Teda, no, jako, no, jo. To je ta jedna sci-fi. No a takže, ale jak tady zmínil Martin, jo, tak prostě je fanoušek toho Pána prstenů a to se tady promítá tady takovýmhle lehce bizarním slidem, jo, kde on vlastně odkazuje na příběh z Pána prstenů, jo, kde tady ta podivná postava, jo, ten chudící strom, který se jmenuje Stromovous, jo, tak tady prostě potká ty hobity, jo, a to jsou pro ně neznámí tvorové, jo, a oni potom mají tyhle stromy, pak konferenci, jo, na které se dohadují, co s tím objevem prostě těch nových tvorů udělají a po dlouhém dohadování se teda rozhodnou, že je přidají na svůj starý seznam prostě známých bytostí, jo, a přidají tam tady tu další rasu, ty hobity. Jo. A v podstatě to je něco podobného, co děláme my. Jo. My v podstatě máme taky svůj seznam prostě elementárních částic. Ty naše debaty netrvají desítky hodin, jako v Pánovi prstenů, ale desítky let v podstatě. A jsou to skutečně detailní debaty, dlouhé debaty, než teda se rozhodneme, že nějaká částice existuje a může být teda přidána do našeho starověkého seznamu. Jo. Tak já už teďka nechám tady Stromovou se a vy si můžete zatím na pozadí číst tady, jak zkoumá částicovou fyziku a budu teda teď mluvit už jenom o tom, co víme my. Jo.
A vlastně my víme už dneska, že taková ta běžná hmota, jo, všechno, co vidíte tady kolem sebe, jo, je tvořena vlastně částicemi, které jsou jenom tady v té, tom prvním sloupečku té tabulky. Jo, to znamená elektron, jo, ten je známý, to všichni znáte, už vlastně od začátku 20. století. A ty kvarky U a D, jo, v té dolní tabulce, ty vlastně tvoří protony a neutrony a z těch dokážete udělat jádra atomů, z elektronů obaly a máte veškerou známou hmotu. A ještě důležitá částice, tam ten gluon, to je vlastně částice, která zprostředkovává vlastně sílu, která působí mezi těmi kvarky a vlastně drží ty jádra a protony, neutrony pohromadě. A co to znamená, že částice zprostředkovává sílu, o tom ještě trochu budeme mluvit. Jo. Potom ale kromě těchto známých částic máme ještě spoustu různých exotických částic, jo. To znamená, že hned vedle elektronu, jo, se nachází tady ta částice mi, to je myon, jo, což je vlastně takový hmotnější a bratr elektronu, jo, pak je tam taon, což je ještě hmotnější. Máme tam podivné částice zvaná neutrína, která se vyznačují tím, že vlastně velmi málo interagují, to znamená, no, jak tam stromovou spíše, kdybyste jim do cesty dali světelný rok železa, tak oni vám tím proletí. Vlastně, kdybyste dali 4 světelné roky železa až k Alfa Centauri, tak ztratíte asi polovinu toho svazku neutrín. Jo? Skutečně extrémně málo interaktivní částice. No a samozřejmě nesmíme zapomenout na ty částice z těch sil, jo? A což jsou ty bozony W a Z, které zprostředkovávají určité síly, a foton, a částice světla. No a na posledním místě pak stojí ten Higgsův bozon. Jo? Higgsův bozon, to je taková zvláštní částice, budeme tady o ní hodně mluvit ještě dneska, jo? A je to vlastně poslední objevená částice. Jo? Předpovězená byla před více jak 50 lety a opravdu v tomto případě ta debata těch vědců trvala 50 let, jo? Než jsme se teda rozhodli, že opravdu existuje a že ji můžeme přidat na náš slavný seznam. Je to teda poslední skutečně elementární částice, jo? Potom ty skládaný z těch kvarků třeba, tak ty se jako objevují nový, ale to není tak jako, to není tak zajímavý, protože jenom skládáte vlastně hmotu, kterou už známe. No a my teďka od té hmoty se přeneseme k těm interakcím. Dan tady říkal, že teda i ty síly v přírodě jsou nějakým způsobem vlastně zprostředkovány pomocí nějakých částic. A my máme 4 základní síly a k ním máme takovou skupinu, řekněme, tady přenašečů těch jednotlivých sil. Takže začneme něčím, než se teda dostaneme k té první síle, tak začneme tím, jak si vůbec představit takovouhle ten přenos té síly v mikrosvětě. A tady je teda si třeba uvědomit, že my jako narážíme na limity té naší představivosti a že samozřejmě takhle ten mikrosvět nefunguje. To znamená, že já vám teďka budu jako říkat, že si tady nějaký jiný částice prostě pinkají nějakou jinou částici a to je prostě síla, tak si nesmíte představovat, že v mikrosvětě to prostě takhle funguje, takhle jednoduchý to není. Ale mít jako nějakou takovouhle základní, pro nějakou takovouhle základní představu, tak to asi stačí. Takže třeba, když bychom měli elektromagnetickou sílu, tak my dneska víme, že přenašečem té elektromagnetické interakce je částice zvaná foton. O něm jste slyšeli, to částice světla. No a když máme takhle třeba 2 elektrony, které spolu interagují, tak si to můžeme představit jako takhle 2 lidi, kteří jsou na nějaké lodičce. A teď ten jeden prostě drží nějaký balón a teď ho hodí. A teď v momentě, když ho hodí, takže tak ta lodička popojede trošku dozadu. A naopak, když ten druhý člověk na té lodičce to chytne, tak v momentu, kdy to chytne, tak on taky popojede trošku dozadu. Takže takhle tak ty dva lidi prostě na těch lodičkách spolu vzájemně prostě interagují. A samozřejmě, jak jsem říkal, jo, prostě ten mikrosvět nemůžete si představovat, že takhle prostě si dva elektrony prostě přehazují foton. Jo. To je taková představa, kterou není samozřejmě jako vůbec dokonalá. A hlavně si takhle vůbec nedokážete představit jako třeba přitažlivou interakci. A když se podíváme třeba teď ty jednotlivé síly, které máme, tak máme ten elektromagnetismus, ten je vám takový asi nejbližší, že jo?
protože díky tomu prostě tady fungují veškerá elektrotechnika, díky tomu můžou na nás tady vidět, jo? Ale třeba díky tomu vlastně drží pohromadě atomy, jo? Že to, že prostě máte elektrony, který nějakým způsobem prostě neodletí pryč a jsou vázaný k těm jádrům, tak to je díky elektromagnetické interakci. Proč naopak ten elektron nespadne na to jádro, tak to je zase díky tomu, jak prostě funguje ten náš svět, že podlíhá nějakým pravidlům toho světa kvantového. Jo. Ale elektromagnetická síla teda působí mezi elektricky nabitými částicemi a teda ta výměnná částice je foton. Pak další síla je silná síla. Co jsem ještě neřekl, takže elektromagnetická síla má třeba nekonečný dosah. Jo? Ta silná síla, ta má jenom omezený dosah. Ona působí typicky jenom na rozměrech vlastně těch protonů, neutronů, případně ještě na rozměrech atomových jader. Takže silná síla, to je ta síla, která jednak uvězňuje ty kvarky uvnitř protonů, neutronů a dalších podobných částic, ale jako zbytková síla nám ještě drží pohromadě atomový jádra. Že, protože jádro, kdybyste měli třeba jenom elektromagnetickou interakci, tak tam máte protony a neutrální neutrony, takže ty se snaží, že jo, ta elektromagnetická síla se snaží odpudit tyhle ty částice. Takže tam potřebujete nějakou další sílu, která bude o dost silnější, a to je právě ta silná síla. Ta silná síla je taková hodně komplikovaná, protože ta její velikost, jak moc je silná, závisí trošku na vzdálenosti těch dvou objektů, ale v takovém nějakým prvním přiblížení si můžeme říct, že je třeba 100x silnější než ta síla elektromagnetická a má teda omezený dosah. A tím přenašečem téhleté síly, to jsou ty gluony, to jsou ty glue jako lepit, takže nám lepí dohromady ty kvarky uvnitř těch protonů a neutronů. Takže další síla, jo, na našem seznamu, jo, bude síla slabá. Ta už je taková trochu ezoteričtější, jo, s tou jste se asi moc často nesetkali v běžném životě, jo, ale je to například síla nebo interakce zodpovědná za určitý typ radioaktivity, jo, to znamená, pokud třeba půjdete na matfis a budete dělat tady u nás fyzikální praktika, tak se už můžete setkat prostě se beta zářiči, jo, což jsou vlastně radionuklidy, které se rozpadají právě pomocí tedy té slabé síly. Ale také je třeba důležitá pro hoření hvězd, jo, protože vlastně palivo, který je třeba ve slunci, tak to je vodík, jo, to jsou vlastně ty protony, jo, a vy, když sloučíte dva protony, tak dostanete vlastně jádro helia, jo, ale tam je prostě nějaký strašně veliký přebytek protonů vůči neutronům, jo, takže to jádro je nestabilní a vlastně hned ten jeden proton se rozpadá, jo, vzniká z něj neutron a dostanete vlastně ten druhý nejčastější prvek, jo, deutérium, který pak dál zase hoří a, jo, a opět bude vlastně podstupovat tady tenhle rozpad pomocí té slabé síly. Jenom tady musíte být opatrní, jo, ten proton, kdybyste takhle vzali proton a položili tady samotný proton na lavici, tak se vám nerozpadne, jo. Proton je jako z dnešního pohledu stabilní částice. Jenom když je vázaný v těch jádrech, tak můžete mít takovejhle přechod. No, tak další síla taky každej zná, jo, prostě gravitační síla, jo. Ale ta má takovou zajímavou vlastnost, že je extrémně, extrémně slabá. Jo. To je tak slabá, že vlastně pro částicového fyzika jako kdyby nebyla. Jo. My vlastně nejsme schopni vůbec, jo, na našich urychlovačích, jo, měřit efekty, které by byly způsobené gravitací. Dokonce ani nejsme schopni tu gravitaci nějak dobře popsat, jo, protože my rádi popisujeme svět pomocí kvantové fyziky a vlastně kvantová teorie gravitace nějak moc dobře nefunguje a vlastně není žádný moc životaschopný model kvantové gravitace zatím na stole, takže ani nemáme nějaký jako teoretický moc model, který bychom mohli pro studium gravitace nějak rozumně použít. A my jsme si dovolili přidat ještě Higgsův mechanismus nebo Higgsův bozon jako takovou možná pátou sílu. To je vlastně síla, jo, nebo interakce, která je nějakým způsobem zodpovědná za to, že částice získávají hmotnost. A my o ní budeme mluvit podrobněji, takže tady jenom uvedem,
Jo, většinou se ten Higgsův bozon zahrnuje jako součást té slabé interakce, jo, takže neuvádí se jako další nezávislá síla, ale a my tady jenom chceme vypíchnout prostě, že o ně ještě budeme mluvit jako o důležitém prostě objevu, který byl udělán na urychlovači LHC. No a teďka je otázka, jak tohle všechno víme. Jak prostě víme, že jádro vypadá, jak vypadá, že proton vypadá, jak vypadá, že elektron není dál dělitelná částice. Jaký používáme ty mikroskopy? A je zajímavý, že to, co my děláme dneska na moderních urychlovačích, je v podstatě stejný typ experimentu, jako se používal na počátku 20. století a se kterým přišel Ernst Rutherford. V té době oni se snažili porozumět tomu, jak vypadá atom. A myšlenka v té době byla taková, že prostě atom je nějaká kulička, řekněme, kde máte prostě spojitě rozložený kladný náboj a ten záporný náboj tak je tak jako rozmístěný prostě nějak jako v ty elektrony, jak dneska říkáme teda, tak jsou nějak jako rozmístěný prostě v tom spojitým prostě kladným náboji. No aby tuhle tu hypotézu ověřili, tak se Rutherford přišel s tímhletím experimentem, kdy on měl tady tuhletu zlatou folii a měl nějaký radioaktivní zdroj. Ten radioaktivní zdroj emitoval alfa částice, jádra hélia. Ty dopadaly na tu folii a interagovaly s jádry toho zlata a po té interakci se vám samozřejmě ta alfa částice nějakým způsobem rozptýlí. No a vy, když máte nějaký model, jak vypadá ten atom, tak dokážete spočítat, jak by měl vypadat výsledek takovéhohle rozptylového experimentu. No a to, co oni si mysleli, že uvidí, teda v případě toho pudinkového modelu, řekněme, toho jádra, tak je, že většina těch alfa částic by jako měla procházet a ten jejich směr by se neměl moc měnit. Jenom třeba občas by se nějaká alfa částice mohla rozptýlit, ale na poměrně malý úhly. No a to, co ale oni viděli v tom experimentu, bylo úplně něco jiného. Oni viděli, že teda skutečně některé alfa částice jako procházejí a ten směr moc nemění, ale poměrně velké množství těch alfa částic mění směr dost dramaticky. A některé ty alfa částice se v podstatě odráží a letí v podstatě úplně zpátky do opačné poloroviny. No a tím oni zjistili teda, že ta představa toho jádra není taková, jak jsem říkal předtím, ale že je jiná, že potřebujete mít tu, abyste dostali takovýhle výsledek experimentu, takže potřebujete mít nějaký těžký, kladně nabitý malý jádro a ten elektrický náboj je prostě rozptýlený teda někde prostě v kolem tohohle těžkého jádra. No a my dneska tyhle ty experimenty vlastně používáme dál. Tady vidíte teda jak přímo Rutherforda, jeho studenta, jak vidíte tu reálnou aparaturu, kterou oni použili. A je to teda věc, je to teda vlastně tenhle princip pro studium struktury hmoty, tak my používáme do dnešní doby. Ale co vidíte, že co se zvětšilo, jsou ty rozměry. Jo? My prostě Rutherford si postavil ten experiment na stole, jo? Se mu to tam vešlo, a zatímco my už k tomu potřebujeme celý francouzský venkov, jo? Kde vlastně postavíme tenhle ten urychlovač. Jo? A to, co vidíte tady na tomhle obrázku, jo, ta žlutá čára, to je prostě jenom naznačení toho místa, kudy má vede ten urychlovač. A ten samotný přístroj je samozřejmě pod zemí. Jo. Je to umístěno blízko města Ženeva, jo, na hranicích vlastně mezi Švýcarskem a Francií, v takové pěkné oblasti, jo, kde se pěstuje víno, jo, a jsou tam krásné hory a jezera. A vlastně když se pak podíváte teda do toho tunelu, když jedete do podzemí, jo, tak to vypadá potom takhle. Jo. Ten tunel už byl vykopán vlastně v 80. letech pro jiný urychlovač, pro urychlovač LEP, který už teda skončil svůj provoz někdy na konci 20. století. Jo, a vlastně do stejného tunelu byl potom umístěn nový urychlovač LHC. Takže CERN vlastně ušetřil obrovské množství prostě peněz, že nemusel kopat znova ten tunel.
Jo, to, co vidíte tady na tomhle snímku, tak je vlastně ten kryostat toho urychlovače. Jo, ten urychlovač samotný vlastně sestává z dvou takových trubic, které mají průměr asi 5 cm. A v nich je vakuum, jo, je to poměrně přísné vakuum, vlastně lepší vakuum, než je v meziplanetárním prostoru. To je proto, aby ty částice, které tam potom urychlíme, ty protony, tak aby se tam pokud možno nesrážely s nějakými zbytkovými atomy nebo molekulami vzduchu. Já doplním, že kryostat znamená, že máte nějaký jako objem, který je schlazený na jako extrémně nízké teploty. Jo. To je důležitý, protože aby nám ty protony lítaly po tom kruhovém výdráze, jo, tak potřebujete nějaký elektromagnety, který vlastně působí silou na ty protony a zakřivují tu jejich dráhu a udržují ty protony v tom kruhu, v tom prstenci. A bohužel ty magnetické pole musí být tak veliký, že vlastně ty magnety musí být supravodivý, takže musíme je chladit, jo, asi na, myslím, že 2 kelviny zhruba. A to znamená, že vlastně je tam použitý supratekutý helium a vlastně všechno to musí být uzavřené v takovýchhle nádobách. A myslím, že zrovna tady tenhle ten jeden element bílej, který tam vidíme, to je místo, kde se to supratekutý helium plní do toho urychlovače. A pak tady ty modrý trubky, to už jsou ty samotné kryostaty těch magnetů. A tady tohle je taky důležitá část toho urychlovače, to je takzvaná RF kavita, jo, radiofrekvenční kavita, což je vlastně část urychlovače, kde dochází k tomu samotnému urychlování. Jo, ty modrý magnety, které jsme viděli předtím, tak ty mají jedinou smysl, že udržují ty protony, které se pohybují o konstantní rychlosti na těch dráhách kruhových, ale asi myslím, že ve 4 místech toho obvodu jsou umístěny tady ty radiofrekvenční kavity, kde se vlastně vysokofrekvenčním elektromagnetickým poli vlastně ten protonům dodává takový šťouch. Oni jak lítají kolem dokola, tak pokaždý do nich trochu šťouchnete, takže když se tohle to bude opakovat hodněkrát, tak můžete v podstatě urychlit prakticky na rychlost světla. Ještě tam je zajímavý, vidíte to vozítko podivný, jo. Tak já myslím, že většina techniků tam jezdí na kole, jo. Tohle zřejmě bude někdo, kdo nerad šlape. Ještě je možný, no, že něco táhne za sebou taky. Jo, jako. To je taky možný, to není vidět. A nebo je to nějaký lenoch, to je pravda. No. Je to proto, že opravdu tam jako mezi těma vchodama do toho urychlovače jsou vzdálenosti prostě třeba 3 kilometry, jo, tak nechcete tam chodit prostě v tom tunelu, jo, takže opravdu kolo je. Jo, za éry LEP tam měli takový zavěšený vláček, jo, protože LEP byl menší urychlovač, tak se to tam vešlo. Ale tady je prostě ten pokrok jde zpátky, jo, tak my už máme kola, no. A tady bych řekl, to je okamžitě světilo brát, ne? To jsou jako nádherný stroje a dostat se tam naživo to vidět, to je zážitek. Ještě ukážu jako poslední obrázek, jo, tady je, to je místo, kde se vlastně ty magnety spouštěly do toho tunelu, jo. To je jediný místo v CERNu, jo, protože tam se musela opravdu udělat velká ta díra, jo, a myslím, že ten magnet má asi 20 metrů, ne, na dílku, takže tam jako aby to prošlo, že v takovýhle jámě to prostě mizí a oni to pak rozváželi, že jo, po těch 27 kilometrech. Tak, takže Dan teďka ukazoval, jak ten urychlovač vypadá. My si trošku řekneme, jaký jsou parametry toho stroje. Tak ten obvod, ten je zhruba nějakých 27 kilometrů, takže ten tunel má 27 kilometrů a je teda zhruba nějakých 100 metrů pod zemí. A ten urychlovač je schopen urychlit protony, urychluje teda protony, ale dokáže urychlovat i jádra nějakých těžších elementů. Dokáže urychlit na energii 7 teraelektronvoltů, nebo zhruba dneska ta designovaná, navržená energie je 7 teraelektronvoltů. Kvůli nějakým problémům prostě běží o něco méně, teďka na nějakých zhruba 6,8, ale už je poměrně malej rozdíl. Co to znamená 7 teraelektronvoltů? No 7 teraelektronvoltů, tak z hlediska nějakého makroskopického přirovnání je to zhruba energie letícího komáru. To jako není moc, že jo. Takže když se vám srazí 2 protony, tak je to, jak kdyby se srazili 2 komáři, tak to vás asi moc jako nenatchne. Z hlediska částicového fyzika je to ale zajímavá energie. Jak si to představit? Tak
My, co vlastně děláme na urychlovačích, je, že se tam mění energie na hmotu. Podle toho vztahu E rovná se MC na druhou. A když máte 7 teraelektronvoltů a 7 teraelektronvoltů a srazíte ty dva protony, tak máte k dispozici tolik energie, abyste vytvořili až 14 000 nových protonů v klidu. Že můžete vytvořit z té energie, můžete vytvořit hmotu. Samozřejmě vytvořit 14 000 protonů je celkem nuda, tam chcete vytvářet jiné věci, jako je třeba prostě Higgsův bozon a nějaký další částice. Že jo. Ale zhruba vám to dává trošku představu o tom, teda jak těžké věci jsme schopni prostě z téhleté energie vytvořit. Teď, co ale je zajímavé, je to, že ten svazek, správný slovo je svazek, co obíhá v tom urychlovači, samozřejmě není jeden proton a jeden proton, protože kdybyste tam měli jen dva protony a chtěli je srazit, tak pravděpodobně do konce tady života na planetě Zemi se toho jako nedočkáte. Takže kdybyste na moment zastavili ten urychlovač, měli jste tu možnost zastavit ten svazek a podívali se, jak vypadá, tak byste viděli, že je vždycky takový zhluk protonů, kde je zhruba 10 na 11 protonů, takže 100 miliard protonů a 7 metrů pauza. 100 miliard protonů, 7 metrů pauza a takhle je vyskládaný celý ten kruh oboru těch 27 kilometrů. Teď to tam celý v podstatě lítá rychlostí světla a na nějakých místech se to teda sráží, tyhle ty zhluky. No a když už máte 100 miliard protonů v jednom takovýmhle zhluku a těch zhluků tam máte zhruba necelý 3000, tak to už máte, že jo, prostě v jednom zhluku máte 10 na 11 komárů, to už jako je docela prostě masa, jo. A ta masa je tak velká, že energie toho svazku je zhruba nějakých jako 350-400 megajoulů, což kdybyste si spočítali, tak už to máte jako nějaký vlak, který má prostě 30 vagonů a jede rychlostí 100 km v hodině. Takže to už je energie hodně makroskopická. A co třeba ještě zajímavý je, že ty magnety, které jsou teda vlastně schlazený na tu nízkou teplotu a jsou supravodivý, tak oni vlastně v sobě mají taky vlastně ukrytou obrovské množství energie a ten magnet může takzvaně kvenčovat, může přejít z toho stavu supravodivýho do normálního stavu. A ta energie, která je takhle uložená v těch magnetech, tak to jsou gigajouly. To je obrovské množství energie, takže vy musíte být extrémně opatrní a musíte mít jako extrémně dobře navržený různý bezpečnostní systémy, protože vy nechcete, aby se vám tahle ta energie prostě okamžitě uvolnila. To se stalo v roce 2018, hnedka po spuštění toho urychlovače. 2008. Při spuštění toho urychlovače, kdy došlo k menšímu kvenču prostě v nějaké oblasti a to vyrvalo tyhle ty prostě 20-metrový magnety, to prostě celý prostě vyrvalo z uchycení a posunulo je to prostě vůči sobě. Jo. Takže ta energie jednoho protonu je malá, ale ta celková uskladněná energie, která tam je, tak je naopak velmi velká. Rychlost těch protonů, jak jsem říkal, je skoro rychlost světla. Taková zajímavost je, vždycky se mluví urychlovač. Ta rychlost to není to, co je zajímavý. Zajímavý je ta energie. Protože třeba ten urychlovač LEP, jak říkal Dan, tak on urychloval elektrony. Ty elektrony měly o mnoho menší energii než ty protony, ale protože elektron je lehký oproti protonu, tak jeho rychlost byla větší než je rychlost těch protonů. Takže vy postavíte za mnoho miliard franků, postavíte nový urychlovač, ale on je pomalejší než ten předchozí. Jako. To je jako divný, ale jako je to jen kvůli tomu, že prostě jako urychlovač, accelerator není úplně to dobrý slovo. Nám jde o tu energii, ne o tu rychlost. Teďka samozřejmě, když je tam takhle velké množství energie, tak to všechno musíte napájet. Jo. Takže ten příkon je v podstatě jako příkon celý oblasti Ženevy, což je red prostě CERN. Jo. Takže to má velký účet za elektřinu, což samozřejmě má dopady i v dnešním světě, hlavně loňský rok, že jo, kdy prostě byly dramatické výkyvy a vzrůst prostě ceny energií, tak to ovlivnilo provoz CERNu. Navíc CERN je napojený na francouzskou síť, která je, že jo, jak asi víte, z velké části je napájena pomocí nukleárních reaktorů, který měli taky problémy, protože bylo sucho, takže nebylo jak je chladit, takže bylo jich hodně reaktorů mimo provoz. Takže to zkrátilo vlastně provoz toho urychlovače LHC, kdy typicky ono se běží hlavně jaro, léto, podzim a na zimu se to vypne, protože je potřeba víc energie. Tak takhle se ten provoz musel ještě o něco zkrátit. Zajímavý je, že třeba v Americe se běží typicky urychlovače, tam jsou teda menší, ale běží třeba celý rok nebo hlavně v zimě a je to kvůli tomu, že v Americe se používá víc energie v létě kvůli klimatizacím. Tak,
No a poslední taková zajímavost, nebo tady si uděláme jakou anketu. My jsme říkali s Danem, že ten urychlovač je 100 metrů pod zemí. Tak máte nějaký nápady, proč je pod zemí? Izolace. Plyny. Aha, ještě nějaký dotaz, ještě nějaký názor. Částice z vesmíru, ne? Částice z vesmíru. Tak. Většinou to je přesně tak, že se lidi rozdělí na dvě skupiny, kde jedna si myslí, že chceme izolovat ten urychlovač od nás, nebo od kosmického záření, a druhá, že chceme izolovat nás od toho urychlovače, aby na nás třeba nějak nesvítil. No, kdybyste se podívali třeba na satelitní snímky právě amerických laboratoří, tak tam uvidíte ten kroužek toho urychlovače na povrchu. Tady je to kvůli tomu, že prostě stavíte někde jako v Ženevě, kde jsou extrémně drahé pozemky, takže je jednodušší prostě je levnější vykutat ten tunel, než prostě vykoupit pozemky na povrchu. No, musí to být dost hluboko, aby se dalo říct, že už to jako nepatří těm lidem, jo? Prostě. A to je takový, jako, to já nevím, jestli je to v právním řádu francouzským zakotvený, že jako od jaký hloubky končí prostě vlastnictví, jo. A vlastně, když se stavil LEP, tak ten musel vyjednávat se starostama všech těch vesnic, jo. To není pozemek, ale podzemek. Podzemek. Jako vyjednávali fakt, že jste starostama všech těch zemí, teda těch vesnic, jo, že pod nima může prostě výst ten urychlovač. Zase by si myslel, že ti patří celý ten jehlas až do středozemí. To by bylo výhodné v některých oblastech. Tak, takže samozřejmě protody máme urychlený, jo, ale teď to by bylo nezajímavé je tam nechat jenom běhat, jo, takže my je musíme v nějakém místě srazit, jo. Tam se vlastně začnou dít ty zajímavé věci, jo, prostě. A samozřejmě my známe, jo, z makrosvěta, jo, a evidentně to je pravda i v tedy středozemi, jo, že když prostě srazíte nebo rozbijeme nějaký věci, prostě, tak jediný, co dostaneme, jsou ty součástky, že jo, které byly uvnitř, jo. Ale v kvantovém světě samozřejmě to funguje jinak, jo. Tam prostě můžete srazit prostě částice, protony, jo. A vlastně vzniknou vám nové věci, vzniknou vám částice, které tam předtím nebyly, jo. A je to umožněno, že jo, tady tou slavnou rovnicí E se rovná MC na druhou, jak zmínil Martin, jo, můžeme vytvořit až 14 000 protonů, ale můžeme také vytvořit nové částice, které jsou mnohem hmotnější než proton, a proto potřebujeme tu extra energii. A nebo ovoci a zeleninu. Jo, tohle to by bylo jako z částicového hlediska velmi zajímavý. A srážka, protože většinou věci při srážkách protonů vznikají prostřednictvím té silné síly, jo, a ta zachovává takzvanou vlastnost, který se říká flavor, jo, jako příchuť, což tady zrovna je docela sedí, jo. Takže pokud by vám vznikla hruška, tak by vám měla vzniknout i antihruška, jo, aby prostě flavor byl zachován, jo. To tady je vidět, že tohle je krásný případ nějakého exotického eventu, který nezachovává flavor, a vlastně od každého toho flavoru je tam nějaká jiná část. Tak, takže my jsme mluvili do teďka o tom nástroji na to srážení, ale když vy pak chcete se podívat, co se v té srážce stalo, tak samozřejmě musíte postavit nějaký detektor. Já už jsem říkal, že to LHC, ty protony se potkávají, jsou puštěný proti sobě celkem na čtyřech místech po obvodu toho kruhu. Čtyři interakční body jsou tam. A tam jsou postaveny čtyři obří detektory. Je to Atlas, Alice, LHCB a ACMS. Dneska už v tom tunelu je ještě celá řada dalších menších detektorů, které typicky mají nějakou hodně specifickou funkci, ale o těch se úplně bavit nebudeme. Vlastně se nebudeme bavit ani o těch třech dalších velkých, ale budeme se bavit hlavně tady o experimentu Atlas, protože my s Danem i s Vojtou jsme členem týhletý Atlas a Atlas kolaborace. Jak ten Atlas vypadá, vidíte na tomhletom obrázku. Je symetrický, je to takový obrovský válec, který je symetrický typicky v tomhletom úhlu. A on vypadá trošku jako cibule, kdy on má různé vrstvy,
A každá ta vrstva slouží k tomu, aby detekovala buď jiný typ částice, anebo aby se snažila měřit jinou vlastnost té částice. Čili typicky úplně v nejuprostřed toho detektoru, kde dochází k těm srážkám, tak ta první vrstva, která obklopuje ten bod té srážky, tak to jsou takzvaný dráhový detektory, který se vám snaží měřit dráhu těch částic. Pak kolem nich máte postavený kalorimetry, který se snaží měřit energii těch částic. A potom ta vnější vrstva, to, co vidíte modře, tak to jsou myonové komory, které právě měří ty těžké bráchy těch elektronů, ty myony, které se narodí v té srážce. Ono totiž ta fyzika funguje tak, že vám se tam narodí třeba nějaké jako exotické částice, nebo třeba i méně exotické částice, ale většina z těch částic je nestabilních, takže oni vám ani nedoletí do toho detektoru a rozpadají se vám. A potom to, co vy vidíte v tom detektoru, tak to jsou typicky protony, neutrony, elektron, foton. Z těch víc exotických je to právě třeba ten myon, který takhle prolítá celým tím detektorem. No a tohle je atlas, jak ho nakreslil Dan. Když se podíváme na nějaké reální obrázky, tak tohle jsou obrázky ze stavby. Ono dneska je ten atlas v podstatě nemožný vyfotit, protože on je v takové jeskyni a je tak strašně obrovský, že zaplňuje celý ten prostor té jeskyně. Říkal kolega, který je starší, takže tam byl ještě v době, kdy detektor nestál, že vlastně nejimpozantnější to bylo, když tam žádný detektor nebyl. Jo? Že člověk viděl tu kavernu, prostě, což je nějak největší člověkem vytvořený prostor prostě v Evropě. Jo? Úplně prázdnou, prostě jako katedrálu prostě podzim. No, takže tady vidíte fotku ze stavby právě. Vidíte pro srovnání, je tam človíček. Tyhle objekty, které tady jsou vidět, tak to nejsou detektory, ale to jsou magnety, které vytváří toroidální magnetické pole. To zase vy potřebujete ty částice, abyste mohli měřit některé vlastnosti, tak jak chcete zakřivovat v magnetickém poli. To už nejsou ty protony, které tam letí, ale to jsou ty částice, které vyletí z té srážky. Takže tam je prostě silný magnetický pole, který ty částice zakřivuje a díky tomu měříte třeba hybnost těch částic. Tady je nějaký další kus detektoru, který se tady zasouvá nebo vysouvá z toho atlasu. To jsou nějaký dopřední kalorimetry, tady tahle ta část, který měří energii těch částic. Tady je třeba detailní snímek naopak na ty myonové komory, to jsou nějaký prostě plynové detektory, když tím prolítá ten myon, tak tam prostě generuje nějaký náboj, který vy pak sezbíráte a vyčtete elektronikou. No a ten atlas, teda je to takový obří válec, který váží asi 7000 tun, na délku má asi nějakých 46 metrů a má zhruba 100 milionů vyčítacích kanálů. To znamená, ta informace, kterou vy dostáváte, tak má zhruba 100 megapixel, si to můžete představit. Jako je to obří kamera, která má asi 100 milionů pixelů. To vlastně není moc, že jo? Dneska máte, když si koupíte nějakou hodně dobrou zrcadlovku, asi dneska nejlepší zrcadlovky, tak mají něco jako 100 megapixelů. Jenomže Atlas, nejen teda, že dokáže prostě měřit, že jo, prostě různý typy částic a podobně, ale on dokáže udělat 40 milionů snímků za sekundu. Protože, jak jsem říkal, že tam všechno lítá rychlostí světla a jsou tam ty zluky protonů, které jsou 7 metrů od sebe, tak když si to spočítáte, tak frekvence těch srážek, ke kterým tam dochází uprostřed toho detektoru Atlas, tak to můžou být až gigaherce. Jo. Proč potřebujeme gigaherce srážek? No je to kvůli tomu, že příroda zase s náma hraje kostky, každá ta srážka je jiná a většina je naprosto nudná. Takže potřebujete mít obrovské množství srážek, abyste z nich vybrali typicky jenom každou sekundu zhruba 1000 nebo pár tisíc srážek, který zapíšete na disk a ty potom třeba později analyzujete. No a není to jenom velký detektor, ale je to i velká kolaborace. Na Atlasu, když si otevřete nějaký článek z detektoru Atlas, tak je tam napsaný, jsou tam všichni lidi napsaní, takže máte článek, který má třeba 6-7 stránek a pak tam máte, já nevím, 10-12 stránek autorů, protože tam máte 3,5 tisíce jmen. A to ještě vlastně nejsou všichni lidi, kteří jsou v té kolaboraci, protože třeba někteří ještě nejsou členové. Třeba jeden čerstvý člen Atlasu sedí tady, to je Pavel, který se kvalifikoval, aby byl na tom autorlistu někdy minulý týden. Takže samozřejmě ty snímky, jo, které tečou prostě z toho Atlasu, jo, takhle tisíckrát za vteřinu, jo, tak za starých časů ty experimenty fungovaly tak, že tam byly normálně analogové foťáky, jo, a prostě fotili
na fotografické filmy, jo? Tak kdybychom dneska fotili na fotografické filmy, tak by ty sloupečky fakt sahaly až do vesmíru. Jo? Myslím, že na CDčkách to bylo asi 100 kilometrů, jo? Tak kdyby to bylo na papíře, tak to bude ještě vyšší. Jo? Takže samozřejmě jasně musíme to ukládat digitálně, jo? A řádově to jsou prostě desítky petabajtů, jo? S tím, když máte doma počítač, tak tam budete mít disk prostě a terabajt, jo? Dneska už je běžný, jo? Takže tohle je tisíckrát, jo? Petabajt je tisíc tady těch běžných disků. Teď nedávno jsem četl článek, že myslím, že CERN přesáhl kapacitu úložiště exabajt, jo? Což znamená ještě tisíc tady těch petabajt, jo? To je milion harddisků běžných. A samozřejmě to vyžaduje velký výpočetní centra, takže jedno to výpočetní centrum sedí přímo v CERNu, ale nedávají se ty data jenom do CERNu, ale vlastně na světě existuje ještě asi dalších 160 takovýchhle větších nebo menších výpočetních center a vždycky ty data se pak honem rychle rozdistribují do těch jiných ostatních míst světa. Jo, jedno takové výpočetní centrum máme tady vlastně na kopci nad náma na Fyzikálním ústavu Akademie věd. Jo. No, když už mluvíme o těch datech, jo, tak já si tady dovolím takovou malou reklamu. Jo, prostě. Není to první reklama, bude jich víc. Jako. Takže pokud potřebujete si odskočit, jo, tak teď je ten okamžik. Jo. Je to reklama na takový projekt, jo, vlastně organizovaný primárně, to vychází z CERNu. Jo. CERN International Masterclasses, ale spolupořádají to instituce prostě v členských zemích, jo, to znamená v Praze, jo, MatFIS, ČVUT, v Olomouci pořádají prostě tyhle ty akce pro středoškolský studenty a je to vlastně možnost na jeden den se stát částicovým fyzikem, jo, to znamená, dostanete opravdu reálná data z CERNu, která si můžete zkusit analyzovat. A na závěr potom je vždycky taková online konference, jo, to znamená, nenechají vás teda jet do Ženevy, ale přes Zoom si můžete prostě porovnat ty výsledky se studenty z jiných škol, které tu akci dělají vlastně ve stejný den. Jo, tady ta spodní fotografie, jo, když se na ně pozorně podíváte, jo, tak tam jsou samý ženy a dívky. Jo, tak takhle normálně nevypadají teda fyzikální setkání, ale tohle bylo u příležitosti akce Den a dívek ve fyzice, nebo ve vědě vlastně, ve vědě asi, jo, takže to pořádali na ČVUT, takže tam jsou jenom ženy. Tak konec reklamy. Tak konec reklamy. Zpátky k fyzice. A teďka se budeme bavit teda opravdu jako o fyzice, která se dělá s těma datama. My jsme si vysvětlili už, jak fungují urychlovači, jak vypadají zhruba ty detektory a teďka teda jak z nich tečou data. Tak asi ukážeme některé jako části toho fyzikálního programu, který se v CERNu na LHC dělají. A začneme tím, že LHC je taková továrna na Higgsův bozon. A je to opravdu továrna, protože Higgsův bozon je to nějaká vzácná částice, ale on tam vzniká jako poměrně často. Je to jeden Higgs za... Jedno za sekundu. Za sekundu, něco takového. No. A problém je v tom, bude pak mluvit Dan, že vy samozřejmě ne každý ten Higgs úplně jako zadetekujete a hlavně taky jako úplně nejste schopni často rozlišit, co je Higgs a co je pozadí. K tomu potřebujete mít velkou statistiku. Dan o tom bude mluvit. A než se k tomu dostaneme, tak jenom úplně takový krátký jenom úvod, proč vlastně vůbec nějakého Higgse jsme hledali a kde se tahle ta myšlenka vzala. My jsme mluvili o těch částicích předtím, jak tam jsou částice hmoty a těch částice interakcí bez toho Higgse, tak, nebo i s tím Higgsem, tak to je teorie, která se říká standardní model mikrosvěta. On třeba existuje i standardní model jako kosmologický, ale tohle je standardní model mikrosvěta. To je ucelená teorie, která je postavená na kvantové teorii pole a která popisuje vlastně chování těch interakcí, ale zároveň i chování vlastně i ty jednotlivé částice. No a tahle ta teorie se budovala po velkou část 20. století, fungovala jako fantasticky, ale měla jeden takový jako problém a to byl ten, že ona požadovala, aby
některé částice v té teorii byly nehmotné a ve skutečnosti samozřejmě ty částice byly změřené, že nějakou jako hmotu mají. A to je samozřejmě jako problém, že jo? Když máte jako úspěšnou teorii, ale ona vám říká, že svět je nehmotný, tak je to docela blbý. Jako. No a právě přišel jako Peter Higgs, ale nejen on, ale i další, právě s myšlenkou, jako jak tohleto vysvětlit. Oni zavedli něco, čemu dneska říkáme Higgsův mechanismus, který vlastně dává hmotu ostatním částicím. Člověk si to může představit vlastně tak, že ty ostatní částice, že máme toho Higgse, tady vidíte celý název toho mechanismu, Brud-Englert-Higgs mechanismus. Takže ten Higgs, to je nějaké Higgsovo pole, které vlastně vyplňuje prostor vlastně kolem nás, nebo vyplňuje prostor. A ty ostatní částice, které žijí v tom našem vesmíru, tak s tím Higgsovým polem nějakým způsobem interagují a to jim dává hmotnost. Teď, co to je vůbec hmotnost? Tak hmotnost, o které my se tady budeme bavit, je setrvačná hmotnost, protože ona je ještě gravitační hmotnost. O tom určitě se budou tady třeba jiné přednášky, protože to je spíš právě téma na teorii gravitace, kterou tady Dan scenzuroval hnedka na začátku, takže to je tabu, já o ní mluvit nemůžu. Ale máme setrvačnou hmotnost, která třeba vyskytuje se tady v tomhletom strašně známým vzorečku, F rovná se M krát A, a která vlastně vyjadřuje to, jak je daný těleso nebo částice, jak se brání urychlování, když na ní působíte nějakou silou. Jo? No a ten Higgsův bozon, nebo teda máme nějaký Higgsovo pole, a to interaguje s těma hmotnými částicemi a ono je zpomaluje, ono jim vlastně dává a tím jim vlastně dává tu hmotnost. Jo? Ono, samozřejmě ta teorie je velice elegantní a zase ten, aby tomu člověk jako úplně porozuměl, tak by měl se snažit jako si nějakým způsobem tu teorii přečíst, což je úplně nepřenositelný do téhleté přednášky a zase hodně nějakých prostě analogií jako z makrosvěta v nějaký moment jako přestane fungovat. Co je důležité je to, že vlastně ta míra ty interakce mezi tou částicí a tím Higgsovým polem vlastně určuje, jak moc je ta částice hmotná. Že třeba Higgs se vůbec nekamarádí s fotonem, vůbec s ním neinteraguje a proto je foton nehmotný a pohybuje se rychlostí světla. Třeba s neutrínem jako se taky moc nekamarádí, jak vidíte na tomhle tam obrázku, proto je neutríno prostě strašně, strašně lehonký. Když to třeba jako s top kvarkem, tak toho má fakt rád jako, a proto je to vlastně nejtěžší známá částice. Jo. Takže čím je ta interakce mezi tou částicí a Higgsovým polem silnější nebo intenzivnější, silnější je to lepší slovo, tak tím těžší je tu částice uvést do povrchu a tím do pohybu a tím pádem ta částice vlastně má tu vyšší setrvačnou hmotnost. Tak, takže tady ten článek, jo, kterým vlastně ten Higgsův mechanismus byl zaveden a předpovězen na Higgsův bozon, jo, což je nějaký tato kvantum toho Higgsova pole, tak ten byl napsán někdy na začátku 60. let. Jo. A trvalo to 50 prostě let, jo, než se ho podařilo objevit. Jo. Tam trochu problém té teorie je v tom, že ona nepředpovídá hmotnost toho Higgsova bozonu, takže nebylo úplně jasné, jak výkonný urychlovač bude potřeba. A každý ten urychlovač prostě zřejmě očekával, že objeví prostě Higgsův bozon a vždycky se to nepovedlo. Jo. A vlastně až ten, který na to dosáhl, byl ten urychlovač LHC. Ten objev byl vyhlášen tady v tomto datu, jo, 4.7.2012, a na takovém speciálním semináři v CERNu. Jo. V tu dobu probíhala významná částicová konference IChep, jo, na opačném konci světa, jo, v Austrálii, v Melbourne. Jo. Takže většina takových těch hlavounů, jo, a významných prostě a fyziků byla v tom Melbourne, jo. A tady ten den se prostě sletěli zpátky do toho CERNu, jo, přes celý svět, jo, tady na ten seminář. Takže každému, kdo byl v té době v CERNu, tak bylo jasné, že to není jen tak obyčejný seminář, ale že tam zřejmě bude ten objev vyhlášen, jo. Takže přesto, že to tajili, jo, tak to každý věděl. Já jsem tam zrovna dělal doktorát, taky jsem to věděl. A říkal jsem si, tak seminář začíná v 9, tak když tam v 8:30 si půjdu
stoupnout před to auditorium, tak se tam určitě ještě dostanu. No tak, to bylo naprosto beznadějný. Já jsem pak mluvil s kamarádem, který si tam šel stoupnout ve 4 ráno a ten už jsem tam nedostal. Jako byl teda hodně blízko, takhle akorát zavřeli před ním ty dveře, jo, ale už ho tam nepustili. No, ale přesto, že jsem se tam nedostal, tak ta atmosféra prostě ten den, to byla naprosto jako fenomenální. Jo. To jsem nikdy nezažil a možná už ani nikdy nezažiju. Já myslím, vlastně, že zažiješ ještě jako něco takového. Kdy vlastně částicová fyzika měla takovou atmosféru nějakého prostě rockového koncertu, jo, nebo a opravdu vidíte tady, to je teda už fotografie z toho semináře, jo, takže auditorium je plný k prasknutí. Jo, tady ta paní uprostřed, jo, to je současná ředitelka CERNu, ale tehdy byla vlastně vedoucí toho experimentu Atlas. Jo, a ředitel, tehdejší ředitel CERNu, to je tady ten pán Rob Hoyer a tohle je a zase vedoucí toho našeho konkurenčního experimentu CMS. Jo. Pozvali na ten event taky dva z těch vlastně tří pánů, který tak nějak přišli s tím mechanismem hmotnostním. Jo, Petra Higgse a Franza Englera, ten Brut, ten už byl mrtvý, takže ten nemohl přijet. Jo. Ale bylo to teda extrémně emotivní i pro ně. Jo. Ten Peter, ten se tam v podstatě rozbrečel, jo, a říkal, že to je nejúžasnější zážitek prostě jeho života. Jo. Ani se nedivím, jo, když si představíte, že napíšete článek prostě a teď 50 let je to vlastně sci-fi. A takhle jako na sklonku toho života se vám to najednou, se to stane realitou a splní se vám ten sen. Tak. Ještě si dovolím tady na úplně na závěr, jo, ukázat nějaký graf, aby to přece jenom nebyly jenom malůvky. Jo. Tohle je vlastně jeden takový výsledek, který je poměrně novější. Jo. Je to z článku, který vyšel a myslím, že a loni. Jo. Ukazuju ho tady proto, protože jsme na něm tady vlastně s kolegama z ústavu pracovali, jo, takže máme k tomu nějaký vztah. Jo, ten vlastně ukazuje měření a to rozpadu Higgsova bozonu na ty částice tauony. Jo, to jsou ty ještě hmotnější bráchové elektrony. Elektron má to bráchu miona, který je asi 200x hmotnější, a pak má ještě tauona, který je asi 1500x hmotnější. Jo. Higgsův bozon se na ty tauony rozpadá poměrně rád, protože on má rád ty hmotné částice, takže to je takový zajímavý prostě vlastně způsob, jak se podívat, jestli existuje, jo, a změřit jeho vlastnosti. A to měření se často dělá právě pomocí takovýchhle grafů, kterým se říká histogramy, a který vlastně ukazují závislost četnosti nějakých těch snímků na nějaké veličině. Takže tady máme na té ose X hmotnost, takzvanou invariantní hmotnost páru tau leptonu, jo, to znamená, to je vlastně jakoby hmotnost kandidáta na toho, na ten Higgsův bozon, jo. A na té ose Y je četnost té události, jo, takže tady vidíme, že třeba události, kde ta hmotnost je 90 gigaelektronvoltů, jo, tak jsou vlastně nejčastější v těch datech, jo, zatímco události, kde ta hmotnost je 175 a gigaelektronvoltů už je jako poměrně málo častý. Jo. A vidíme tady ty černé tečky, to jsou vlastně jako reálná data, jo. To jsou prostě ten histogram vytvořený z dat, který jsme nabrali v detektoru. A potom ty vybarvené grafy, to jsou naše očekávání našeho modelu, jo. To jsou předpovědi naší teorie. Jo. A vidíte, že kdybychom neočekávali žádný Higgsův bozon, jo, takže kdybychom tam neměli tu červenou plochu, jo, takže mezi tím vlastně vybarveným histogramem, tou predikcí a tím měřením by byla taková docela už viditelná díra. Jo. Vlastně pouhým okem bychom už viděli, že vlastně ta naše predikce bez Higgsova bozonu odporuje tomu, co vidíme v datech. A to je vlastně úplně stejný ten princip, který měl ten Rutherford, jo, před více jak 100 lety. Kdy on prostě formuloval nějakou predikci, řekl, že nějaký graf musí vypadat tak a tak. A pak vlastně změříme ta data a přeložíme si prostě ty data přes to naše očekávání. A pokud prostě tam je nesouhlas, tak víme, že ta predikce je špatně, musíme nějakým způsobem opravit ten svůj model světa. Jo?
Tady v tomto případě se teda nádherně překrývá. To znamená, že tak, jak nám to ten Higgs před těma 50 lety předpověděl, jo, nebo dneska už 60, tak přesně tak to je. Jo. Takže krásně nám sedí predikce na měření. Možná bohužel přesně tak. Jo. No, ono by bylo zajímavé, kdyby nesedělo, že pač bychom měli zase. Tak jako Rutherford objevil, že jo, díru prostě v tehdejší teorii, tak... My se k tomu ještě dostaneme, jo, ale my víme, že ten Higgs, že jo, to je ta poslední skláčka toho standardního modelu, ale my víme, že ten standardní model není jako finální teorií. A že lidi by byli rádi, kdyby třeba objevili Higgse a ten Higgs měl třeba trošku jiný vlastnosti, než ho předpovídá standardní model, jo, což zatím se úplně neukazuje. No a my teďka ze srážek protonů si uděláme takovou jako odbočku. Protože já jsem úplně na začátku říkal, že LHC nesráží jenom protony, ale dokáže srážet i nějaké těžší elementy, nebo spíš jádra těžších elementů. A ta motivace je taková, že my dokážeme vytvářet extrémní stav hmoty. A dokážeme vytvářet na urychlovači tak extrémní stav hmoty, jaký si myslíme, že existoval v našem vesmíru do nějakých časů mikrosekund po velkém třesku. Takže když vy přijmete teda teorii velkého třesku, teďka nemyslím ten seriál, myslím jako, že se náš vesmír nějak, že je nějak dynamický, nějak se prostě rozpíná s časem a je starý prostě něco málo přes 13 miliard let, tak když si vezmete ten fakt, teda, že vesmír se rozpíná a jdete zpátky do minulosti, tak vlastně budete mít ten vesmír jednodušší a jednodušší, protože samozřejmě, že jo, tahle ta místnost je prostě hodně jako komplexní, že jo, vy jste nějaký živý bytosti, tady jsou nějaký objekty, jako je židla a tak, a kdybychom tuhle tu místnost stlačili a zahřáli, tak my umřem a vypaříme se a pak se prostě rozbijou molekuly, při vyšší teplotě se rozbijou atomy, při ještě vyšší teplotě se rozbijou jádra. No a při nějakých extrémních teplotách a tlacích vy můžete rozbít ty protony a neutrony a vznikne vám něco, čemu se říká kvarkluonová plazma, což je právě stav hmoty, který my můžeme vytvářet na urychlovačích v těch srážkách těžkých iontů, takže typicky LHC sráží jádra olova. Takže máte tu normální hmotu, tak ty kvarky a gluony jsou takhle uvězněný v částicích, kterým říkáme hadrony, to jsou ty proton, neutron a nějaké jako těžší verze. No ale když vytvoříte jako nějaký extrémní teploty nebo tlaky, tak ty kvarky učiníte jako hodně happy, a dostanete je volný, dostanete takovou jako kvarkluonovou polívku. A ty teploty a tlaky, jak jsou skutečně extrémní, tady se bavíme o prostě 100 milionkrát větších teplotách, než je třeba teplota v jádru našeho slunce. A vlastně tenhle ten nabírání přesně těchto dat, kdy se srážely jádra olova s olovem, tak skončilo před... Dneska je pátek, skončilo to v neděli, bylo to vlastně 6 týdnů, se nabírali tyhle ty speciální data v CERNu. A jenom zase, abych tady úplně jenom nemával rukama, ukázal nějakou fyziku, která se měří, tak tohle je jeden z prvních vlastně jako extrémně zajímavých výsledků. Je to po Higgsovi hnedka druhý nejvíc citovaný vlastně článek z LHC. Je to vlastně objev takzvaného potlačení jetů. Vy typicky v těch srážkách, i třeba v protonových srážkách, produkujete právě nějaké jako kvarky, které mají velkou hybnost. Oni letí pryč z té srážky, ale jelikož nemůžou existovat úplně volně, tak za chvíli se z nich vytvoří taková sprška částic a té spršce my říkáme, že to je jet. No a když ty kvarky takhle letí z té proton-protonové srážky, tak oni necítí tu proton-protonovou srážku, protože ty protony to je v podstatě jako malej objekt. Když k takovýmhle produkci, takovýchhle jetů, prostě dochází v těch uprostřed té kvarkluonové plazmy, která se vytvoří v té srážce těch dvou jader olova, tak ten kvark prostě letí vlastně prostředím, kde jsou nějaký další kvarky, které ale jsou pomalý, oni ho brzdí a díky tomu ty jety, které pak vznikají, ty výtrysky těch částic, tak mají, prostě jsou nějakým způsobem modifikovaný. A to se třeba měří tady na tomhle histogramu, kde vy porovnáváte zase, jak vypadají prostě data olovo-olovo, to je ten černý histogram s tím bílým histogramem, co jsou protonové srážky, tak vám to asi nic neřekne, ale je to jeden třeba ze základních
vlastně nástrojů pro studium té silné síly, té silné interakce, protože samozřejmě ty kvarky, když interagují, tak interagují pomocí té silné síly. Takže se pomocí takovéhle měření dokáže dozvědět nejenom třeba něco o tom, jak vypadá náš vesmír, krátce po jeho vzniku, ale dozvíme se třeba i něco o tom, jaký vlastnosti má ta silná síla. No, tak pojďme se zase na chvilku vrátit teda ke sci-fi, jo. Tak jsme slibovali světelný meče, v té anotaci tak tady jsou, jo. Tak prostě v klasické fyzice, jo, tak jak se to učí prostě už od Maxwella, jo, tak světelné vlny vlastně spolu nijak nemůžou interagovat, jo. To znamená, pokud máte jeden paprsek, jo, a prochází druhým paprskem, tak sice ty vlny nějak se složí, jo, do nějaký komplexní vlny, ale pak se zase pěkně rozloží. Jo, ale nedojde k žádným jiskření uprostřed, jo, k žádným změnám rozptylu světla na světle. Jo. Takže v klasické fyzice, kdybyste chtěl zkonstruovat světelný meč, tak to prostě nejde. Jo. Tam vám světlo vám se světlem nikdy interagovat nebude. Naštěstí zachrání nás kvantová fyzika, jo, která vlastně předpovídá, že ne sice moc často, jo, takže zase nevím, jestli by vám ten meč vlastně fungoval, jo, ale v určitých málo pravděpodobných situacích se může stát, že vám se vlastně foton, jo, částice světla, odrazí od druhého fotonu částice světla. Jo, toto je předpověď, která existuje už zřejmě od zrodu kvantové elektrodynamiky někdy na začátku, v první polovině 20. století. Jo, ale teprve donedávna vlastně to byl jenom teoretický koncept. Jo, prostě lidi teda očekávali, že to existuje, jo, tento rozptyl světla na světle, ale experimentální ověření nebylo. Jo, já dokonce si pamatuju, když jsem chodil na přednášku z kvantové teorie pole, že nám náš profesor říkal, že jako experimentálně to si myslí, že se to nikdy jako neuvidíme, jo, že to by vyžadovalo tak strašně intenzivní lasery, že prostě tak to, na to si ještě bude muset počkat. A problém je v tom, že když se to nedělá s laserama, ale když se to dělá na urychlovačích, tak se to dá udělat i dřív než za ty roky, které byly předpovídány mým profesorem. Jo. A je to vlastně zase jedna z těch potvrzení prostě správnosti toho naší představy o světě. Jo. Bylo to opět děláno v tom režimu, kdy urychlovač urychluje jádra olova. Jo. Ale tentokrát jsme se nekoukali na situace, kdy se ty jádra srazí, jo, a vznikne ta kvarkovaná gluonová plazma, ale naopak jsme se koukali na situace, kdy se ty jádra minou. Jo. Což na první pohled naprosto nezajímavá situace, že se vám ty částice minou. Ale oni, protože jsou elektricky nabitý, tak mají kolem sebe vlastně elektromagnetické pole. A když se míjejí dostatečně blízko, tak vlastně ty elektromagnetické pole, které jsou tvořené fotonama, tak se můžou srazit. To znamená, můžete vlastně použít urychlovač olověných jader jako srážeč fotonů. A vlastně tenhle graf opět ilustruje, jo, stejný princip, jo, Rutherfordův experiment, znova a znova, jo. Predikce prostě, která předpokládá existenci fotonových srážek, jo, je tady tenhle ten čarový histogram, jo, a krásně prostě odpovídá tomu měření, jo, těm černým bodům, jo. To znamená, ta sci-fi, kterou předpovídal náš profesor, se opět stala realitou. Jo? Jestli teda uvidíme někdy světelný meče, to zase úplně předpovídat nechci. Můžete si koupit plazmový meče, ale jako to není ono prostě. Když vám budu prodávat něco, co vypadá jako světelný meč, tak tomu nevěřte, je to plazmový meč. Tak, jdeme k dalšímu měření. Tohle je hlavně Vojtova parketa, respektive tohle je výsledek jeho disertace. Jo? Tak to je spíš... Je to jednak propojení prostě na úplný na název té přednášky, ale i vlastně na to, jak třeba jaký může být typický výsledek nějaký jako doktorského studia, anebo spíš, jak je, spíš bych chtěl na tom demonstrovat, jak je strašně těžký udělat nějaký měření. Tohleto tady, co vidíte na tom obrázku, tak ukazuje četnosti těch jetů, jak jsme si říkali, těch výtrysků, které vznikají v protonových srážkách, jako funkce jejich energie, nebo tady hybnosti spíše. Jo. A tady vidíte takovýhle nějaký obrázek, vidíte tam prostě víc těchto grafů
A jedna, která, když měříte prostě nějaký takovýhle jety, které jsou teda typicky výsledkem silné interakce, nebo spíš jsou otiskem té silné interakce, tak jste třeba zase schopni jako testovat, jestli dobře rozumíme ty silné interakci, ale třeba jste schopni jako taky testovat, jestli není třeba nějaká další interakce, která by vedla nebo nějakým způsobem ovlivnila tu produkci těch jetů. Ale co na tomhle taky bych chtěl jako ukázat, je to, že udělat takovýhle měření, který v podstatě si můžete představit jako počítání jetů, takže se díváte na ty srážky a teďka počítáte, kolik máte jetů prostě o dané energii, tak to se může zdát věc, kterou budete mít prostě za týden hotovou, tak reálně to může prostě trvat třeba 3-4 roky, než takovýhle měření uděláte, protože jak se posouvá ta technika... Tady se teď nabízí jeden citát z Pelíšku, ale já to radši nebudu říkat. Jo. Tolik práce a přitom taková blbost, jo. Akorát to není ta blbost, jo, protože samozřejmě tím se jako posouváte dál, jo. A dneska samozřejmě ty stroje jsou tak, všechno je tak strašně přesný, že když děláte ty měření, tak ty měření musí být přesný a musíte vzít v úvahu mnoho různých efektů, který musíte při té analýze opravit ty data nějakým způsobem, že to pak zabere prostě 3-4 roky. Opravdu, kdybyste chtěli jenom spočítat ty jety, jak lezou z toho detektoru, tak to bude prostě práce na pár dní. Jo? Ale udělat tenhle ten obrázek, tak to je pak ten rozdíl prostě těch několika let. No. A teďka popustíme prostě svět takových těch solidních prostě měření. Ty máš vloženě zajímavější slidy než já. Jako no, no, tak tam to měl říkat Vojta, no, tak tady není. Tak pojďme opustit prostě teďka ten svět těch potvrzených prostě predikcí toho standardního modelu a pojďme se podívat na nějaký trošku exotičtější a možná trochu zajímavější prostě věci. Jo. Tak první na našem seznamu určitě musí být černý díry. Jo. To bylo jednodobo extrémně populární v médiích, že jo, co se stane, a když prostě LHC vytvoří černou díru. Že jo, tak prostě spolkne to svět, jo, konec světa. Jo. Byli dokonce lidi, kteří chtěli soudně vlastně zastavit LHC, jo, ale protože podali tu žalobu někde u soudu v Aljašce, tak samozřejmě ani nemohli uspět. Jo. No ale teď pojďme se trošku seriózně podívat na to, jako jestli by to opravdu nemohlo nastat. Tak samozřejmě ta motivace těch článků v médiích byla daná s reálnýma předpověděma nějakých modelů. Jo, pokud bychom si vzali teorii gravitace, tak jak ji známe, jo, od Einsteina, tak bychom černou díru nemohli nikdy vytvořit, jo, protože prostě ta hustota energie, která by byla potřeba na vytvoření černé díry, tam myslím, že chyběly asi dva řády. Jo, takže to bylo úplně mimo dosah té LHC. Jo, takže jako klasickou černou díru udělat nemůžeme. Ale byly nicméně teorie, které prostě takový jako špolkvantový teorie gravitace, který předpokládají, že by třeba gravitace mohla být trošku silnější na těch extrémně malých škálách a že by teda černá díra vzniknout mohla. Jo. No a co by se pak s takovou černou dírou stalo? Jo? Tak kdyby jsme ji opravdu vytvořila, ona by byla super malinká. Jo? Takže jedna možnost je, že by prostě se s velkou pravděpodobností nenarodila v klidu, jo? Takže měla by nějakou hybnost, jo? Takže by jako ulítla do vesmíru, jo, pokud by letěla unikovou rychlostí, jo, tak by opustila Zemi a byla by pryč. Jo. A další možnost je, že by se vypařila, jo, protože jak Hawking předpověděl, jo, prostě pokud černé díry se by měly vyzařovat nějaké záření, jo, tady už se dostávám trochu na tenký led, ale prostě čím jsou menší, tak tím budou vyzařovat víc a víc. Jo. Takže takhle malinký černé díry by měli vlastně velice rychle vypařit, jo, vlastně rozpadnout se na velké množství normálních částic. Jo. To by byl vlastně ten nejzajímavější výsledek, protože to bychom viděli v tom detektoru. Jo. A skutečně LHC, jo, mělo program, prostě, kde jsme se vážně snažili jako hledat takovýhle eventy, kde by prostě najednou vzniklo obrovské množství částic, jo, který by mělo nějaké charakteristiky, které by byly typické právě pro vypařování černých děl. Jo, a taková zajímavá taky možnost, jo, kdyby se náhodou narodila v klidu, jo, v principu se to může stát, a nevypařila by se, jo, tak by začala takhle jako padat prostě do toho nitra Země, jo,
přitahována gravitací a tam by prostě takhle zůstala lítat nahoru a dolů a stylovala by takhle v tom. A musíme brát furt na úvahu, že ta gravitace je extrémně slabá, jo, prostě takováhle mikroskopická černá díra nemá velikou hmotnost, jo. Já jsem se to kdysi snažil spočítat, jo, že to by se stalo, a nějak vyšlo mi, že asi jednou za 10 000 let, že by to spolklo jeden proton nebo něco takového. Že to my víme, je možné, že tam takhle ty černé díry jako lítá, jo. A my o nich vlastně vůbec jako nemáme šanci se dozvědět. Tak teď přejdeme od černých děr k další temné věci. A to je temná hmota. Že nad tím vlastně přemýšlím, máme ještě potom temnou energii, o té mluvit nebudeme, ale většina takovýchhle věcí my jsme to možná měli začít nazývat nějak jinak než temný, protože on to často vzbuzuje potom takový otázky, jestli si chceme jako zničit svět, anebo no, možná to pojmenování není úplně dobrý, ale většinou, když je něco neznámého trošku, tak to nazýváme, že to je temný. A tady máme temnou hmotu. A otázka, jestli LHC může být továrna na temnou hmotu, no to je jeden z dnešních hlavních fyzikálních programů vlastně na těch velkých detektorech, je hledání nějakých nových částic, které by byly kandidáty na tu temnou hmotu. Protože my víme, teda především z astronomických pozorování, že ta viditelná hmota, která je ve vesmíru, tak nestačí k tomu, aby vysvětlila celou řadu jevů, kterými vidíme. Tak tady je Vera Rubin na tom obrázku a tady vidíte vlastně nakreslený graf, který ukazuje, jak se rotují galaxie. Jo. Vidíte, na té jedné ose je rychlost, na té druhé je vzdálenost od středu té galaxie. A teďka vy na základě té viditelné hmoty, ale i třeba započítáte tam i prostě jako prachové mlhoviny a takovéhle věci, které jako sice nevidíte, ale víte, že tam jako jsou a jsou tvořeny těma jako normálníma, nějak známýma částicema, tak pak vidíte, nebo máte zase model a máte nějaké očekávání, jak by ta galaxie měla rotovat. Jo? To je ta zelená křivka. No a pak vy uděláte to měření a vidíte úplně něco jiného, který prostě odpovídá tomu, že v té galaxii nebo třeba v kupách galaxií by mělo být o dost víc nějaký hmoty, která gravitačně působí a která modifikuje tu rychlost otáčení, buď těch galaxií nebo třeba kup galaxií. Jo? Můžete si to třeba i představit tak, jako kdybyste prostě přišli na pouť a tam prostě viděli, jak tam nějaký děcka lítají prostě na řetiskáči, jako ať tam nebyly žádný řetisky. Jo. By to bylo prostě jako dost divný, že jo, jako, co je tam prostě drží. Jo. No tak tady si myslíme, že to, nebo nazýváme to prostě temnou hmotou. No a když je to hmota, tak by to asi mělo být třeba tvořený, že jo, nějakýma částicema. No a tady se pěkně spojuje prostě to, že astronomové nám říkají, že nějaká hmota navíc, a navíc my víme, že standardní model má nějaký svoje jako problémy, o kterých tady jako mluvit nebudeme, ale víme, že to není jako finální teorie. A takže jsou různý modely, teorie za standardní model, který předpovídají existenci různých částic, který by třeba mohly být kandidáty na tu temnou hmotu. A to je to, co se prostě snažíme na těch urychlovačích najít. Jo, a tady zase, jak si to prostě představit, jak vypadá nějaký takovýhle hledání. Zase k tomu můžeme použít ty výtrysky těch částic, takže můžete mít třeba událost, kdy vám takhle vidíte ten jenom jeden výtrysk těch částic. Oni normálně jsou typicky ve dvojicích nebo třeba ve trojicích proti sobě, protože vám musí platit nějaký zákon zachování energie a hybnosti. No a bylo by jako dost divný, kdybyste viděli jenom jeden a nic na druhou stranu, jo, v tom detektoru. Takže my zase to měření není úplně takhle jako přímočarý, že byste se dívali na jednu jedinou událost, zase musíte to dělat nějak prostě statisticky na nějakým větším datovým samplu a zase prostě porovnáváte, jo, tady máte na tomhle obrázku, na tom histogramu zase máte nějakou prostě četnost, nějaká hybnost tady týhletý částice, která by byla naproti, vidíte to, co měříte a teďka máte váš nějaký model toho našeho světa, toho standardního modelu, který vám předpovídá, že něco takovéhohle může vzniknout i ve standardním modelu nějakým jako specifickým způsobem. A teprve, když by byl nějaká konkrétní verze té temné hmoty, nějaká ta konkrétní teorie, by se vlastně, to by bylo to, co by bylo v tom našem vesmíru, tak by to byl tenhle ten příspěvek. Jo? To jsou nějaké prostě tři varianty prostě temné hmoty, jo? Podle nějakých třech modelů. A ty by vám prostě modifikovaly
ten váš předpoklad a vy to pak porovnáte s tím, co vidíte a řeknete si tu temnou hmotu nebo vidíte nebo nevidíte. No a tady, když pak uděláte prostě podíl měřených dat vůči tomu, co teda očekáváte, tak vidíte, že to je na jedničce, to znamená, že prostě nevidíte žádnou temnou hmotu. Nepotřebujeme modifikovat tu predikci toho standardního modelu. Aby jsme vysvětlili tenhle konkrétní operátor. No, tak. A poslední tady z té přehlídky věcí, které neexistují. Je to vlastně taky měření, které jsme dělali s Vojtou. Jo. Hledání prostě, jestli by se nedal rozbít nějaký ten tau lepton. Tak jestli se dá něco rozbít, to je ještě otázka, kterou si lidi kladli už v pravěku, jo, a vlastně pořád dokola, jo, se nám daří vždycky to, co se zdá být nedělitelný, jo, rozbít, jo, tak atomy už se dají rozbít, protony se dají rozbít, jo. Tak jestli by se náhodou nedaly rozbít i ty částice, které teďka jsou v tom našem modelu elementární, jo, tak to jsme zkoušeli. S Vojtou konkrétně jsme se koukali, jestli bychom nedokázali rozbít tau lepton, jo, tak nedokázali. Jo. To ale neznamená, že to nejde. Jo. To znamená jenom, že nemáme dost velký kladivo. Jo. A že to teda čeká prostě na další urychlač. Jo. Buď to víc dát, jo, kdyby jsme měli to štěstí, že jsme byli zrovna jako blizoučko, jo, a stačil by nám přidat data, tak to třeba ještě může být LHC, anebo si to bude muset počkat na další urychlač. Jo, opět tady zase vidíte, jo, poměr, předpoklad bez toho modelu rozbitýho taonu krásně sedí, jo, standard model krásně sedí na data, jo, tady nepotřebujeme prostě kompozitní tau lepton. Tak, tím jsme uzavřeli tu vážnější, seriózní část tohohle povídání a teďka my jsme vám chtěli jenom ukázat, něco jako říct něco o životě v CERNu, jak to tam vypadá a co se tam děje. Tenhle obrázek je asi hodně typický, protože se tam spotřebovává obrovské množství kafe jako v CERNu. Takže já když jsem tam teďka byl 2 měsíce, tak jsem každý den pil 8 espres, jako, což je asi docela dost. A začneme tím, jak CERN vypadá a kde je, tak my jsme si řekli, že někde na hranici Švýcarská Francie, ta hranice vlastně prochází CERNem. A tady máte letecký snímek CERNu. Je to krásné místo, protože kolem jsou hory, to si za chvíli ukážeme, ale jsou tam třeba krásné jako vinice. Jo. Tohle všechno jsou vinice, tady jsou slunečnicové pole, takže chodit tam na procházky nebo běhat je nádherný. A ten vlastní CERN, tak to je tahleta, nebo hlavní, on má teda 2 části, tady vyfocená jedna, to je vlastně tahleta část. Jo. Všechny tyhle ty budovy, tak to je CERN, přičemž to hlavní dění, takový, kde je vždycky nejvíc lidí, tak to je jako tahle ta část, jo? To kvůli tomu, že tam jsou restaurace a kavárny. Jo? Ještě bych řekl, že tady vidíte takový kruh, jo, matně, takový zelený prostě, jo. Tak to je prostě jeden z těch prvních urychlovačů, který vlastně v CERNu byly postaveny a pořád ještě v provozu, jo, slouží jako první stádium, nebo jedno z těch prvních stádium, prostě toho, a před urychlování, než jdou ty protony do LHC. Pak tady dál, to už teda není vidět, tak tady je další kruh, který je vidět na satelitních snímcích a tam je jiný, nebo tam byl jiný urychlovač a dneska je v něm skladiště, ale je dobrý chodit tam běhat, jako kolem, můžete běhat kolem v dráze toho, kolem dráhy toho starého urychlovače. Takže tohle je ten CERN, kde jsou teda hlavně kancelářské budovy a nějaké jako haly, kde se testují ty různé věci. Třeba tahle ta část, to je takzvaný point one, tam sedí Atlas. Jo? Takže Atlas je zhruba někde 100 metrů pod zemí, tady pod těma budovama. Jo? Tady pak jsou nějaký haly, kde se třeba testovali, nebo bude se testovat upgrade pro Atlas. A tady třeba vidíte chladící věže, které slouží nejenom Atlasu, ale i třeba LHC. Tady jsou třeba tanky s heliem. Jo? Ještě tady ta pozice toho Atlasu, jo, že přímo v tom CERNu, jo, to je samozřejmě strašně pohodlný, jo, protože když máte nějakou tu službu, jo, tak se zvednete ze židle, přejdete ulici a jste v control roomu. Jo. Ten náš konkurent, to CMS, to musí být na přesném opaku, jo, přesně opačné straně, aby měli stejný počet těch srážek, jo, ty oba ty experimenty, tak musí být přesně naproti sobě. Což je asi to nejhorší místo, jo, který můžete mít. Takže to se prý nějak losovalo jako na začátku, jestli kde bude Atlas a kde bude CMS. Atlas teda vyhrál tady.
On to teďka CERN se snaží trošku kompenzovat tohle, takže v CERNu si můžete půjčit elektrický auto a kolo, aby tam lidi ze Siemens mohli dojet, jako, abych jim to nepůjčoval, ale tak prostě budíš. No. Jo, takže tohle je teda Atlas. Ještě tady je taková koule, dost jako význačná. To není reaktor, jo. Ale je to takzvaný glob, což je v podstatě výstavní síň, jo. Takže tam se dělají nějaké výstavy, různý interaktivní, můžete se tam zajít podívat. No a tato fotka je trošku starší a teďka se před dvouma měsícema se otevřel novej výstavní sál, nebo spíš multifunkční taková budova, která se jmenuje Science Gateway. To je tady tenhle ten objekt. Vidíte to, že to má trošku imitovat ty tubusy těch, nebo beampipy LHC. Je to místo, kde teda jednak je to něco jako takový science centrum, ale jsou tam třeba i velký konferenční sály pro pořádání konferencí a podobně. To právě se jednou takhle prostě náhodou na večeři potkala Fabiola a teď mě vypadlo jméno toho architekta. Enzo Piano. Piano, jo. Enzo Piano, který je třeba architektem a její Centre de Pompidou v Paříži. A on jí prostě řekl, že jí prostě navrhne budovu a ona řekla, že jo. No, takže tohle je výsledek. A což má se sebou i pozitiva. Mělo to třeba právě na ten náš těžkontový run i negativa. A to v tom, že když, jak Dan říkal, že je strašně těžký se dostat dolů k urychlovači, často to je v podstatě nemožný, tak tady, když bylo jako gala opening tady tohle zařízení, tak se právě do CERNu sjelo asi 200 významných VIP osobností a kvůli ním se LHC na skoro den odstavilo, aby oni se mohli podívat dolů do tunelu. Takže z toho jsme úplně šťastní nebyli. Takže, ale každopádně, kdybyste měli cestu do Ženevy, tak určitě se doporučuji se tady zastavit, podívat se, ten vstup je zdarma a je tam zajímavá expozice o částicové fyzice, historický různý zařízení a podobně. Ale samozřejmě, když opustíte prostě kampus CERNu, jo, budete se podívat do Ženevy, tak i to samo o sobě stojí za to, jo, je to významný evropský město, centrum, prostě spousty mezinárodních organizací, jo, OSN a tak dále, takže prostě stojí za návštěvu, obzvláště v létě, krásný jezero, můžete si plachtit po jezeře a je to nádhera. Pokud máte hory, tak CERN je taky fantastické místo, kde být. Protože jste obklopení, z jedné strany je pohoří Jura, asi nějakých 16, vlastně jak Sněžka jsou ty vrcholky, zhruba 1600, ale tady v údolí jste zhruba nějakých 300 metrů nad mořem, takže vyjít nahoru, jako je to už docela pěkná procházka, tak tady vidíte ten point one, tady nakreslený Atlas, a tady vidíte zasněžený vrcholky Jury. No a když se pak podíváte na druhou stranu od CERNu směrem k Ženevě, tak se vám typicky naskytne takovýhle obrázek. No ne, typicky, musí být hezky. Musí být jako hezky, no. Ale třeba teďka, když jsem tam byl, tak bylo hezky asi tak jako 4 týdny v kuse, takže pokaždý, když jsem seděl a obědval jsem venku na restauraci, tak jsem takhle prostě koukal krásně na Mont Blanc. Když je hnusnějc, ale furt není úplně tak hnusně, aby nebylo vůbec nic, tak bývá z CERNu vidět taková další budova, hora, která je trošku v téhleté části, teď není vidět. Ona je o dost nižší, ona má jenom asi 1800 výškových metrů. A jí se říká takzvaný americký Mont Blanc, protože tam přijdou nějací američtí kolegové a je právě není vidět pravý Mont Blanc, tak oni ví, že někde tím směrem má být Mont Blanc, a tak se vždycky ptá, jestli tohle je prostě ten Mont Blanc, tak vy můžete říct, že jo, prostě, a oni se odjedou pryč. No samotný takový epicentrum prostě CERNu je samozřejmě restaurace, jo, která má i takovýhle dvoranu, prostě v létě se dá sedět a obědovat prostě takhle venku, jo, nebo popíjet kafe. A my tak říkáme, že jako ze srandy, ale asi je to i pravda, že strašná spousta prostě významných rozhodnutí, jo, padla tady v tomhle místě prostě nad kávou, kde se fyzici prostě bavili o tom, jaký bude další program a jaký bude další urychlovač.
Potkáte tam strašně moc zajímavých lidí, jo? Takže když chcete něco vyřešit, jdete tam a potkáte tam jednak lidi z experimentu vašeho, z dalších experimentů, ale třeba různý prostě teoretiky a tak. A můžete probat. Je tam jedna, nevím, jestli tam ještě je, ale ta pokladní Slovenka, jo. Jo? Takže když jdete k ní potom, tak ona vám vždycky dá kafe zadarmo. Kafe zadarmo, nebo tak. Je tam furt, no. Je tam furt, jo. Tak a teďka, ať to tak nevypadá, tak přecházíme k další reklamní vložce. Tohle je pořád v CERNu, to je ta stejná, to je budovatý restaurace. Jo? Tohle ta restaurace, normálně všechny tyhle ty stoly a židle, tak slouží k tomu účelu, jak jsou navržený stoly a židle. A takhle to jakáž dopadne, když dáte prostě dohromady na jedno místo, jak to říct? Hodně kreativních lidí. Hodně kreativních lidí. V tomhle případě mladých a kreativních lidí. Tohle dali dohromady, myslím, sami studenti, kteří tam vždycky tráví léto na takových jako zajímavým programu. Tak oni se prostě rozhodli jako vytvořit takovouhle pyramidu, protože jsou mladí a kreativní. A nic, prostě to sami studenti, tak jim všechno projde. Jo. A jakou to má spojitost s reklamou? No má to spojitost s reklamou tím, že my se tady taky snažíme občas vytvářet nebo dát prostor pro kreativitu a pro spojování třeba vědy a umění. Tak jako stavění pyramidy je vlastně nějakým způsobem taky umění. A teď bude příští rok, tady budeme organizovat projekt, který se jmenuje Be Inspired, který tady probíhal už v roce 2020. A v podstatě to bude takový jeden den, tady v Praze, kdy budou nejenom nějaké jako povídání o částicové fyzice a budete si moct sáhnout na částice formou stavby třeba nějaké možné komory a podobně, ale budou tam součástí i workshopy, které povedou naopak významní čeští umělci, a to jak workshopy výtvarný, tak i třeba nějaký jako pohybový, jako je prostě divadlo a tanec. A pak vlastně po tomhletom jednodenním workshopu měla následovat nějaká jako práce během následujících třeba měsíců, ať už prostě na těch středních školách, ale bude tam pořád i nějaký kontakt jak prostě s náma, organizátorama, tak i s těma výtvarníkama. A celý by to pak mělo vlastně vyvrcholit nějakou výstavou, která bude probíhat v období konference IChep, což je největší konference částicové fyziky, která bude tady v Praze v létě uprostřed července a sjede se sem asi víc jak 1000 vlastně nejvýznamnějších částicových fyziků z celého světa. Takhle to nějak vypadalo, když to bylo organizované 2020. Jedna z, jako, já to nebudu popisovat detailně, jo, vidíte prostě studenty při práci na tom jednom workshopu. Tady vpravo je pak výstava, která probíhala v budově Impact, to je možná, když jste šli do zastávky autobusový směrem sem, tak jste kolem Impactu šli. Tady je výtvarník Kokolia, jeden z vlastně současných, jako nejvýznamnějších vlastně výtvarníků českých. A nahoře je Michal Hoch ve studiu České televize, což je člověk, který s touhletou myšlenkou toho Be Inspired přišel. A to je konec vsuvky reklamy. No, zakončíme to, už jsme skoro na konci. Teda ještě bude jedna reklama, jo, ale jsme prakticky na konci. Jo. A to bude tady, rychlá, myslím. Ne, to bude rychlá, no, tak to je na tobě, ty se to budeš dávat. No, ale tady prostě jenom jsme chtěli ukázat, jo, že CERN to prostě není jenom lesk. Jo. To není prostě, přece jenom je to zařízení, kde se pracuje prostě i rukama občas. Jo. Teda hlavně hlavama, ale přece jenom ten detektor, ten urychlovač někdo musí postavit. Jo. Takže když tam přijedete, tak vlastně uvidíte takovýhle, jo, divný prostě haly, jo, továrnu. Jo, tohle je teda zrovna to výpočetní centrum, jo, takhle vypadá zvenku. To je jedna z těch lepších budov. No. A vlastně, jestli jste třeba četli tu knihu Anděle a démoni, jo, tak tam vlastně je ta první třetina té knihy, co se odehrává v CERNu. Jo, tak většinou, co jsem slyšel kritiku, jo, tak lidi prostě to kritizují tu fyziku, jo, ale tak fyzika je vždycky špatně, že jo, ale tak prostě, co mě nejvíc jako tahalo za mozek, jo, bylo to, že prostě on popisuje ten CERN, jako by to byl nějaký palác prostě z oceli a skla, jo. Prostě naleštěný a úplně nejabsurdnější věc, jo, jako, že si to na sebe samo vydělá, jo, jako kdyby to byla nějaká firma prostě, jo. Tak
Tak ne, jo, není to palác prostě z oceli a skla, je to opravdu ta továrna, jo. Některé ty baráky, jo, jsou prostě z 50. let, jo, kdy asi ty nároky na tu estetiku přece byly trošku jiný, jo, takže tam má takovýhle chodby prostě, jo. Dlouhý, dlouhý, temný. Tady já mám teďka takovou čerstvou jako historku, nebo historku, zkušenost. Protože jak CERN má takovou zajímavou filozofii, že většina těch peněz se dává na stavbu těch vědeckých zařízení a proto ty chodby vypadají prostě pořád jak z 50. let. No a teďka CERN šel ještě daleko, jak jsem říkal, že byly problémy prostě s cenama energie a tak. Tak CERN začal zhasínat osvětlení. Takže když jste v CERNu a je prostě někdy, já nevím kolik, 9., 10. večer, což jako většina fyziků pořád pracuje, a tak vám najednou zhasnou světla. Zhasnou venku světla a zhasnou světla i vevnitř. A jestli jste někdy hráli hry jako Half-Life, nebo jste se dívali na nějaký jako prostě sci-fi horory, kde máte nějakou prostě laboratoř, ve které vytvořili nějaký jako příšery, otevřeli jste nějakou pátou dimenzi, tak vypadá CERN v noci dneska. Jako dá se na to zvyknout, ale vy se tam fakt bojíte jít, protože máte tu představu prostě těch všech filmů prostě a tak. A teďka jdete tohletou, přesně touhletou potemnělou chodbou jsem chodil, jako. A teďka vy fakt jako čekáte, kdy na vás prostě vyskočí nějaká prostě... Takže hlavně čelovku mít prostě, jo. Jo, čelovku, já jsem si fakt svítil tady mobilem, baterkou a šel jsem tou chodbou, jako. No a taky narazíte na takovýhle místa, jo, to je prostě... To je opak. To je opak, jo, že jdete mezi tady urychlovačema, jo, a najednou tam se prostě pasou ovce a idylka. Ty ovce tam jsou prej už od začátku, jo, a nevím, jestli je to pravda, ale traduje se, že to byl ústupek prostě místním zemědělcům, který jim zabrali půdu, aby postavili CERN, takže jim tam nechají prostě pásti ovce. Ovce jsou tam dodnes. No a teď teda ta poslední reklama, a to je na další projekt, který je pro studenty udělaný. Je to Částicová Praha, nebo Praha Částicová, která probíhá asi skoro každý rok. A jak tady byly, jak Dan uvedl masterclassy, což je projekt, kdy se na den můžete stát částicovým fyzikem, tak tohle je projekt, kdy se na týden můžete stát v podstatě částicovým fyzikem. Probíhá to ve spolupráci tady nás a ČVUT. A jsou to jenom nejenom přednášky a exkurze na místa na pracovišti nejenom tady, ale třeba i do Řeže, prostě na reaktor a podobně a na ČVUT. Ale součástí toho jsou i nějaký projekty, takže vy se na to přihlásíte a budete vybráni, tak pak dostanete nějaký problém, na kterým budete po ten týden pracovat, budete typicky něco měřit, analyzovat a pak z toho může být třeba i nějaká forma jakýsi prostě jako protokolu nebo publikace. Takže tohle určitě můžem doporučit. A ještě není stanovený datum, kdy to bude, ale bude to. A tady vidíte, jak to probíhalo, tohle tuším z loňského roku, kdy teda vidíte jednak nějaké přednášky a hlavně vidíte ty, kdy se ti jednotliví studenti zapojovali. Tam jsou nějaká exkurze vlevo nahoře, ale to podstatné jsou opravdu ne to jídlo vpravo dole, ale to vlevo, kdy ti účastníci dělají na různých vědeckých, malých vědeckých experimentech a projektech. A tím se chýlíme ke konci. Takže konec. Konec. Takže konec. Tak, nakonec určitě vždycky, jo, musí přijít otázka, k čemu je to vlastně dobrý. Jo. K čemu je to vlastně dobrý. A já to zakončím takovým vlastně rozhovorem, který jsem měl kdysi dávno se svým kolegou, Jonásem Strandbergem z CERNu, jo, kterým jsme se bavili o tom, čemu je to vlastně dobrý. A on tehdy říkal takovou věc, která se mně hrozně líbila. Že on říkal, no já jsem přesvědčený, prostě, že jednou lidi poletí prostě k Alfa Centauri a budou k tomu využívat spontánní narušení symetrie ve Higgsovském sektoru. Jo. A samozřejmě je to absurdní představa, jo, jak to samozřejmě člověk by řekl, že to je blbost. Jo. A stejně tak ale bylo blbost v 19. století, že by snad elektromagnetické vlny by mohly být používány prostě k přenosu informace, jo, že bychom mohli mít takovýhle zařízení. Jo. Takže to, co on tím chtěl říct, je, že prostě vždycky, jo, vždycky nakonec tyhle ty fundamentální objevy si najdou nějaké svoje uplatnění prostě v praxi. Jo. My si samozřejmě nedovedeme představit,
jo, co to bude. Asi to nebude cesta k Alfa Centauri, ale jako ta víra v to, že to něco, nějaké praktické využití si najde, tak tu máme samozřejmě silnou. No. A s tímhletím závěrečným poselstvím se asi můžeme rozloučit. Já moc děkuji za vynikající přednášku obsahem i formou. Měl bych vlastně dva dotazy, které s tím souvisejí. Tak tahle ta grafika, to je částečně úplně nové dílo, bych řekl, ne? Některé ty obrázky jsou úplně nově vyrobeny pro tuto přednášku. Jo, jo. Jak to děláš? Jako akvarelek to je? Nebo ne, co to je? Jako fixa? To je digitální. Digitální. Takže já mám ten tablet, takovej ten pen tablet, jo? Není to prostě iPad, ale... No, kreslím, no. Gimpu. Takže to je digitálně, to digitálně, není na papír, no, perfektně naskanovaný. Tak to je jenom komentář, že tady byly originální, krásný obrázky, nový, nádherně propojený. Druhý můj ještě komentář, než budou dotazy. Udělali se tady tři nádherné reklamy na projekty pro studenty, primárně střední školy, ale možná i vyšších ročníků. Napište tady možná nějaký kontakt, nejenom pro ty lidi, co jsou tady, ale hlavně pro ten záznam. Kdyby někdo se toho chtěl účastnit, až už sám student, nebo teda pedagog, středoškolský pedagog, tak na koho se má obrátit, nebo co má udělat? Tak ono, v dnešní době, jo, vygooglit, člověk může googlit. Ale jako, co vygooglit, že jo? Když zadáte prostě CERN Masterclasses, jo, tak vás to dovede prostě na projekt, na tu první reklamu, jo, což je ten mezinárodní projekt, jeden den částicovým fyzikem, jo. Pokud zadáte Be Inspired at iChep, tak asi ještě nenajdete nic letošního, jo, protože to se teprve připravuje a myslím, že program bude... Do měsíce bychom to chtěli. No. Jo, jo. To je Maribar. Když tak kontakt. A to tam není tečka zatím, to je dohromady. Ne, to je dohromady. No. Jo, Maribar a CERN tečka... Tečka.ch, ano. CH. Tak to je pro... A my potom po to video bych asi... My pak vložíme nějaké linky. No. Perfekt. Tak jako to je jenom pro upřesnění. Tak teď prosím otevírám debatu, diskuzi a komentář. Já bych se mal jednou otázku. Prosím vás. Děkujeme. Já bych se rád spýtal k Higgsovmu bozonu. Bylo uvedené, že častice, ktoré pozorujeme, majú hmotnosť ako výsledok interakcie s Higgsovým bozonom, ale zároveň na to bolo uvedené, že Higgsov bozon má sám o sebe nejakú hmotnosť. Tak predpokladám, že asi neinteraguje sám so sebou. Interaguje? Interaguje? Jo, áno, áno, interaguje. Jo, tam ešte je potřeba dodať, jo, že my samozrejme víme, nebo modelujeme proste hmotnosť ve standardním modelu pomocí té interakce proste v tý s tím Higgsovým bozonem, ale ta síla té interakce, jo, ta vazbová konstanta, to je pořád volný parametr. Jo. Ta teorie nám nedokáže říct, jaké ty hmotnosti těch částic budou a dokonce ani nám nedokáže říct, jaká bude hmotnost toho samotného Higgsova bozonu. Jo. To znamená, to jsou všechno vlastně volné parametry té teorie, které se musí změřit. Jo. A je to jeden z těch problému, který tady nakous Martin, jo, že ta teorie má strašně moc neznámých parametrů. Jo, teorie gravitace, to je krásná teorie, která má jeden parametr. Jo. Tak takový teorie se nám líbí a ideálně doufáme, že jednou budeme mít teorii mikrosvěta, která bude mít jeden parametr a sjednotíme to s gravitací a budeme mít taky jenom jeden parametr. Jo. Ale to jsme ještě daleko a teď máme 27 těch parametrů. Jo, takže... Ale jak jste správně uhodnul, tak prostě Higgs interaguje i sám se sebou. Jo, to je taková zvláštní vlastnost. Jo, ale mají to i jiné části. Třeba gluony taky interagují sami se sebou. Jo. A ak můžem, rád bych se ještě spýtal na jednu věc. Zjavně ty Higgsové bozony vytvárají, co už častokrát bylo povedané v vědecké literatuře, Higgsovo pole. Vlastně proto všechny částice mají nějakou hmotnost. Ale vy ste spomenuli, že ten Higgsov bozon je veľmi nestabilný, že sa prakticky okamžite rozpadá. Tak ako môžeme mať pole, ktoré je zjavne stabilné, z nestabilných častíc?
No, ono to je, protože to je prostě strašně zjednodušený v těch populárních přednáškách. Jo. Ono vlastně asi není ani úplně správný říkat, že Higgsův bozon je vlastně kvantum toho pole, který generuje tu hmotnost. Kdyby tady seděl náš kolega profesor Chýla, tak ten by vám teď dal odbornou přednášku, jak vlastně všechno, co jsme tady řekli, je špatně. Jo. Ale je to tak, že prostě část, to pole má poměrně složitou strukturu, jo, a prostě část toho pole je vlastně zodpovědná za tu hmotnost. Jo. To je vlastně jako, kolega Chýla to nazýval kondenzát, jo, ale to je prostě jenom jiný název, jo, nic neříkající. A jenom prostě to, co nám zbyde vlastně, jo, tak potom je ten to kvantové pole prostě, který můžeme nějak excitovat a vytvořit ten Higgsův boson. Jo. Takže my máme jako složitější objekt, a to je Higgsovo pole, jo, z nich část toho objektu padne prostě na tu hmotnost a pak to, co zbyde, to je ten Higgsův boson. Jo, takže není to tak, že by přímo ty Higgsovy bozony byly zodpovědný za hmotnosti částic, jo, ale jsou nějakým byproduktem. Nepředstavujte si to tak, že celý prostor je vyplněný Higgsovýma bozonama, no, a tím se prodírají ty další částice a tak získáváme hmotu. Jo. Tak to prostě není. Jo. Tam je důležitý prostě oddělovat, no, jak to říkala, to pole, který je v tom prostoru kolem nás, a potom ten vlastní Higgsův bozon, který se třeba vytvoří prostě v té srážce na tom urychlovači. Jo. To jsou prostě jako jiné věci, ale tam se naráží prostě opravdu potom na to, jako jak my si ty věci jako představujeme, a že jinak než pomocí toho matematického jazyka to pak už jako přiblížit nejde, bohužel. Jo, jako víc, jo, to popsat. Jo, tady no, já se nebudu pouštět dál jako do toho, protože to prostě nejde. Jo. Jako je hromada přirovnání různých, který najdete, žádný z nich prostě není přesný, a když pak přijde nějaký fyzik, který mu se to nelíbí, takhle není schopen typicky přijít s něčím, co by bylo prostě pochopitelný bez toho. Já bych řekl, je to síla fyziky, teorické fyziky, která dokáže jít za rámec toho, co si dokážeme představit z klasického světla. Jo. A přesto tam funguje v tom smyslu, že ty přístroje ověřují ty předpovědi. To je překvapivá věc. Ještě bych možná dodal, nevím, jestli úplně přesný, ale možná je dobrý si představovat si ty částice jako lokální excitace těch polí. Jo. Prostě to pole je rozprostřeno všude, to Higgsovo pole. Jo. Stejně jako elektronové pole nebo kvarkové pole. Ale za jistých okolností se někde udělá jako zhustek energie, že se jakoby zlokalizuje tam víc té energie, řekněme, a té hmoty. Takže pak ta částice je dočasná excitace toho pole na nějakém místě, v nějakém čase. A pak se zase rozplyne, přemění na něco jiného a tu a tam se zase vynoří někde jinde za jiných okolností. Jo. Takže je to taková jako hladina moře a občas se tam se něco takhle vynoří a tomu pak říkáme třeba lokální částice. Za jistých okolností, za jiných to takhle nemůžeme nahlížet. Jo. Je to možná nějak takhle by se dalo přiblížit. Jo. Je to lokální. Higgsův bozon je lokální excitace toho Higgsova pole za jistých okolností, možná takhle snad by. A dalo by se to povedat i o jiných částicích? Ano, to platí univerzálně pro elektrony, kvarky, fotony taky a tak dále. To Higgse tam jsou komplikace, jo, právě tím, že to je složitý. Jo, to pole je složitý jo, a má takovou tu klasickou část, tu kvantovou část. Zatímco, tak ostatní části, jako myslím, že to je ještě přesnější, jo, prostě elektron, je lokální excitace nějakého elektronového pole. Ale ta silná samointerakce Higgsu se sebou samým to činí komplikovanější, tenhle názorný pohled. No to vlastně máte, to je vlastně podstata jako kvantové teorie pole, jo? Že vlastně všechny částice, kterými máme, tak jsou vlastně reprezentované pomocí nějakých polí. Jako. Temná hmota se objevila kvůli gravitaci, tak proč si v CERNu myslíte, že ji najdete vlastně pomocí těch dalších tří sil, když vlastně gravitaci neberete v potaz? Takhle, my samozřejmě to, že ji v CERNu, čo, vy to, že máte temnou hmotu, tak to znamená, že by asi měla být tvořena nějakýma částicema. Jo? A teďka je celá řada prostě jako, abych možná řekl, jako tisíce modelů prostě v dnešní době. Jo. Každý teoretik
který se zvěnuje jako částicové fyzice, tak má šuplík plný prostě různých jako ideí prostě, co by mohla být prostě temná hmota, a to dokonce ne, že je upnutý na jednu, ale má zásobu prostě takovýchhle jako možností. A některé ty modely prostě předpovídají takové částice, které by se mohly vytvořit na urychlovačích, jako je prostě LHC. Jo? Některý. Jsou některé modely, které prostě předpovídají takové částice o takových vlastnostech, že jsou neobjevitelné prostě pomocí LHC. Jo? Ale to, že máte prostě ve vesmíru nějakou temnou hmotu, která se projevuje gravitačně, nebo že ji vidíte pomocí gravitace, neznamená, že ji nemůžete pomocí vytvořit pomocí jiných sil. Jo? To máte úplně stejný jako že s běžnou hmotou. Vesmír je plný běžný hmoty a tu běžnou hmotu my samozřejmě i věci jako protony, neutrony, elektrony taky běžně vytváříme pomocí, prostě my tu slunce vidíme, že jo? Nebo tu další hmotu vidíme pomocí gravitace, prostě pomocí gravitačního působení, ale dokážeme je vytvořit na urychlovačích taky prostě pomocí negravitačně pomocí něčeho jiného. Takže ona není jako v tomhle jako směru nějak jako speciální. A problém je s tou energií, to znamená, že jsou to vysokoenergetické částice. Jsou to vysokoenergetické částice, nebo tam ještě něco dalšího, co vlastně v tom LHC není? Buď můžete mít to, že nemáte, že to LHC nemusí mít dostatečnou energii, aby vytvořilo tak hmotnou částici, kterou vám dává ten model, anebo ta částice třeba může být tak málo spjatá s tím naším standardním světem, že třeba ta pravděpodobnost té produkce je prostě tak strašně malinká, že ho třeba nikdy neuvidíte. Nebo může mít nějaké specifické vlastnosti, že je pak prostě obtížně pozorovatelná. Nevím, jestli k tomu chceš něco. Jenom ještě bych dodal, že je určitý důvod, proč si myslíme, že by ty částice temné hmoty měly interagovat slabou interakcí, a to je množství, který odhadujeme, jo? Že v tom to vypadá, že je asi kolik, 4x víc než ty běžní. No, 27%. Jo, a ono, vlastně to množství tyhle ty temné hmoty ve vesmíru nějak jako souvisí, jo? Ten poměr prostě, ty temné hmoty ku té normální hmoty nějak souvisí prostě s tou teplotou, která byla ve vesmíru, kdy se jakoby ta temná hmota oddělila, jo? Kdy přestala výrazně interagovat s tou okolní hmotou. Jo? A pokud prostě ovládáte kosmologii, jo, tak dokážete spočítat, jo, že to muselo být zhruba na těch teplotách nějakých 100 GeV, jo, což prostě zhruba odpovídá té slabé interakci. Jo. To znamená, že předtím prostě byla ta teplota dostatečně veliká, že docházelo prostě k interakcím běžně, jo, mezi baryonovou a temnou hmotou, a pak najednou teplota poklesla, přestalo interagovat, jo, a to množství té temné hmoty zamrzlo vlastně v tom původním. A už jenom, jak se rozpíná vesmír, tak se trochu mění. Jo, takže tohle je jako silný náznak toho, že temná hmota by mohla interagovat slabě. A pokud interaguje slabě s tou baryonovou hmotou, tak bychom ji mohli, jo, pokud budeme mít štěstí, a vytvořit na urychlovači. Jo, ale ta míra prostě toho štěstí, jo, na který spoléháme, je tam samozřejmě obrovská. Jo, protože když bude 7 TeV, ta částice taky nevytvoříme. Prostě, jo. Taky to může být tak, že to je složitější, že temná hmota není jedna, ale je to několik různých komponent různého typu. Tak všechno, proto se dělá věda, aby se zjistilo, jak to je. Zatím nám na to nestačí naše přístroje. Tak potřebujeme další, to je možná další samozřejmě dotaz, který vždycky spadne. Co bude dál, že jo? Co bude dál s CERNem? Jo? Jde to říct krátce, jaká je vize na nejbližší léta teda možná aspoň? Tak teď jsou samozřejmě plány jako na další přístroje, nejenom v CERNu, ale i jako jinde ve světě. Teď vlastně budoucnost LHC jako takového je, že by měl běžet do nějakého roku asi 2040. S tím, že většinou se ty data se nabírají nějakých třeba 4-5 let se běží, pak je nějaká 2-3letá přestávka, kdy se ty věci, detektory LHC nějakým způsobem vylepšují. A třeba jedno dramatické vylepšení by mělo přijít za asi v roce 2026, dneska se možná řeší 2027, se LHC odstaví a udělá se výrazná obměna, jak LHC, ne teda ve smyslu energie, ale ve smyslu počtu těch srážek, té frekvence, protože samozřejmě vy můžete objevovat věci tím, že zvýšíte energii, ale tím, že máte větší statistiku a jste schopni, máte větší citlivost.
A budou se i měnit ty detektory, velice výrazně se budou obměňovat ty detektory. A to se bude jmenovat, ten projekt se jmenuje High Luminosity LHC. Jo, že luminozita, to je to množství těch srážek. No a dneska už jsou projekty, já to možná nechám, ať nemluvím jenom já, tak FCC. Projekty na další urychlovač, jo, ten ještě nemá jméno, tak se mu říká Future Circle Collider, jo, budoucí kruhový srážeč nebo urychlovač, jo, tak se to pak určitě nebude jmenovat, že jo, protože pak už by nemohl být žádný další. No a to by měl být 100-kilometrový tunel, jo, to už se nevejde. A tam prostě ani do toho, do té kotliny prostě mezi jezerem a Jurou, takže to by muselo být pod Ženevským jezerem, jo, a vlastně prý tam jako je na to docela dobrý místo, že jako geologie tam tomu svědčí, jo. Ale samozřejmě vykopat 100-kilometrový tunel, jo, to je velká výzva, jo, dát tam prostě urychlovače do toho, to je další výzva, jo. Takže jestli se toho jako dožijem, těžko říct. No. Já jsem se narodil, když se plánovali prostě LHC. Myslím, že přesně nějak v roce 83 padly první nějaký nápady, jo, že by mohlo být LHC. Začalo se o tom mluvit, jo, takže možná naše děti budou měřit na FCC. To, že to, co vlastně určuje tu energii, jakou jste schopni dosáhnout, to nejsou ty prvky, co urychlují ty částice, ale jsou to ty prvky, které jsou schopný, který vám drží ty částice v tom kruhu. Takže ten limitující faktor jsou ty magnety. Takže když chcete postavit větší urychlováč, tak máte dvě možnosti. Buď ho postavíte větší, abyste mohli použít stejné magnety, které jsou sice ne moc slabý, ale když zvětšíte tu energii těch částic, tak vám budou běhat v tom větším kruhu, anebo budete mít lepší magnety. No a pro FCC se teda plánuje jako obojí prostě, jo, že ten obvod bude teda zhruba 4x větší, takže poloměr bude 2x větší, takže dostanete nějaký faktor jako prostě 2 v energiích prostě z poloměru. A pak další faktor se očekává, že by mohl být právě jako výrazný posun v technologii prostě magnetů. No. A vedle toho stále ještě je projekt toho lineárního urychlovače, jo. Teda, jo? Tak to je tak jako paralelně vedle toho, nebo jsou nějaké preference v tento okamžik? Já bych pravdu řekl, tak v podstatě nevím, jaký je teďka, jako vlastně byly dva projekty, jeden se jmenoval Click, druhý se jmenoval ILC, což byl v podstatě ne jako úplně censký. A já, abych pravdu řekl, tak nevím, jaký je stav tohohle projektu. Mně to přijde, že to je trošku jako úledu prostě. Jako. No reálně jako asi nebudou oba, jo. No. To znamená, momentálně je to ještě trošku soutěž, jo. Ten lineární urychlovač, ten by byl v podstatě urychlovač elektronu, pozitronový. Jo. To znamená, jeho cílem by bylo proměřit velmi přesně prostě vlastnosti Higgsova bozonu, jo. Případně pokud by LHC ještě objevilo nějaké další částice, tak jejich vlastnosti. A tyhle ty elektronové urychlovače nejsou moc dobrý mašiny na objevování nových věcí. Jo. Výhoda toho kruhového by byla, že on by mohl fungovat jak a srážeč elektronů, tak by mohl fungovat i jako srážeč protonů. Jo? Takže by to, co vlastně udělalo LHC, že recyklovalo prostě stejný tunel pro dva typy urychlovačů, by tam šlo udělat. No to je docela zajímavé, jak to funguje jako historicky. Jo? Že před LHC největší byl v CERNu byl SPS, na něm byly vlastně objevený bozony, vlastně třeba Z-ko, teď se slavilo WZ, teď se slavilo, to byl objev, kolik to je let? 40 let. Teďka byly oslavy. A pak se postavilo LH Lab, se vlastně postavil, který jako byl elektron-pozitron collider a bylo to na precizní proměření v podstatě vlastností těchto WAZ bozonů. Jo? Samozřejmě je tam potenciály objevu nových částic, ale ve výsledku je to precizní proměření. Pak se do stejného tunelu dal protonový urychlovač, který zase, no není tak, ty strážky nejsou tak čistý, jako kdyby se dalo říct, ale je to jako skvělá mašina na objevy prostě nových částic. Takže u toho FCC se plánuje to stejný, že nejdřív se vykope se tunel, dá se tam případně třeba elektronový urychlovač, který bude zase na tu precizní prostě proměření těch parametrů standardního modelu, furt je tam nějaký možnost objevu a pak se do toho ještě tak dá ten hadronový. Já to vám ještě tak donesu.
Ďakujeme pekne. Krásne obrázky, musím pochváliť tiež, veľmi pekné pri prezentácii. A ja by som sa vás spýtal, že teda hovorili ste, že vystačíte si teda už aj so slovenčinou, prípadne s češtinou, ale teda samozrejme angličtina, a že jak je to s francúzštinou, že či je potrebné využívať na chodbách? No, tak môžu. No není, no. Ja som tam byl 4 roky a řekl som si, že sa naučím francúzsky, ale nepovedlo se mi to, jo, protože tam všichni mluví anglicky. Takže jako nemáte tu správnou motivaci prostě a se učit francouzsky. Takže pokud se chcete učit francouzsky, je lepší vyrazit na nějakou univerzitu, kde naopak s váma nikdo nebude mluvit jinak než francouzsky a máte to rychle hotový. No. Jako co musíte umět je jídlo, počítat, jo, a takovýhle jako základy na přežití a s tím si vystačíte. Já neumím ani jídlo, ani počítat a to jsem se učil francouzsky asi 6 let. A nemám talent na francouzštinu a i přesto jsem schopen tam přežít prostě, jako jo. Takže jako CERN, jako uvnitř CERNu nepotřebujete francouzštinu vůbec. Vně mně přijde, že ten svět se tam spíš přizpůsobuje těm lidem z CERNu a okolí, takže i třeba v restauraci jste schopni si objednat stůl jako v angličtině a ne ve francouzštině. Nebo v italštině. Jako Ženeva je zvláštní v tom, no. Že tam asi, já nevím, teďka polovina těch obyvatel jsou nějaký cizinci, jo, protože tam jsou ty, a, že to není jen CERN, jo, ale ty mezinárodní organizace. OSN tam máte, že jo. OSN, World Trade Center tam je, a já nevím, co všechno, Světová obchodní, no prostě všichni, jo, takže tam jako Ženeva, to je 50% lidi jako vy, jo, a ty Francouzi jsou tam spíš v menšině. Když lezeme potom web, tak je to něco jiného. Já si vzpomínám, jak jsme byli s Jirkou Dolejším lézt někdy v roce 2005, kde jsem si toho cenu, jeli jsme do Šamoní a tam jsem učoval cepín. A když jsem promluvil anglicky, tak jsem měl pocit, že ten cepín skončí v mé hlavě, ale ty česky se asi taky No, když člověk přejede tu Juru, jo, to je taková hradba prostě tam, odděluje Ženevu od zbytku Francie, to když přejedete tu Juru, tak jste v úplně jiném světě, jo? Tam už vás zavraždějí, když budete mluvit anglicky. To ne, Francouzi jsou mírumilovní. Myslím, že pochopili, že bojovat za francouzskou kulturu se dá jinak než prosazováním francouzštiny. No, ale nebudou s váma mluvit anglicky. To ne, ale nějak to jde vždycky. Jako myslím, že zvlášť mladí lidi, jako myslím, že už. Ještě nějaké, jo. No, já bych měl možná ještě dotaz, když jste mluvili o těch obrovských množstvích dat, která vlastně ze všech těch měření plynou, tak jak probíhá jako trochu možná konkrétně ta analýza? Je to jako čistě jako statistické zpracování, nebo se s těma datama pracuje nějak i víc? Nechci teď říkat vyloženě jako umělá inteligence a tak, protože to slyšíme všude, ale víme, že umělá inteligence je vlastně obrovská statistika, tak to, když člověk slyší takhle obrovské množství dat, tak se mu to docela jako hlavě spojí, tak jako pracuje se tam s nějakými takovými jako věcmi? Nám to používá teďka pořád, tak já to nechám odpovědět. Používáme umělou inteligenci samozřejmě. Kdo dneska nepoužívá umělou inteligenci, tak jako kdyby nebyl. No, ještě zajímavé je to, že my jako samozřejmě, že tak umělá inteligence, machine learning, jo, to jsou takový ty buzzwords, jo. A my tomu říkáme multivariate analysis, jo, což mě prostě přijde srandovní, jo, že my vememe tady ten strašně cool koncept a dáme mu jméno, aby nikdo nepoznal, že to je ten cool koncept. Ale používáme to hodně, jo, používali jsme to vlastně už docela dlouho. Jako až donedávna vlastně jsme nebyli nějak moc jako cutting edge, jo. To prostě samozřejmě Facebook, Google, jo, byli daleko před náma, jo. Teď se to začíná trošku jako stírat, jo, ten rozdíl, a že se pomalu učíme prostě ty moderní technologie, jo. A vlastně je to přesně, jak říkáte, no, máme velké množství dat a vlastně hledáme jehlu v kupci sena, jo, a vlastně používat algoritmy, které umí zkombinovat strašné množství těch proměnných, které individuálně nejsou citlivý na ty rozdíly mezi těma částicemi, ale když je dáte dohromady, tak najednou vám dokážou říct, jestli toto byl Higgsův bozon, nebo to nebyl Higgsův bozon. Tak to je velice jako mocný nástroj a používá se. No. Je trochu náročný potom přesvědčit vlastně
všechny kolegy, že to, co děláte, je správně, jo? Protože umělá inteligence je black box. Jo? Vlastně nikdo pořádně neví a přesně, jo? Co se tam děje. On si nastaví nějak ty váhy v těch sítích podle těch trénovacích dát, jo? Ale co se vlastně děje, tam jako nikdo moc netuší. Jo? To znamená, hůř se a přesvědčují pak vaši kolegové, jo? Že ten váš výsledek je správný. Takže vždycky je to takový trochu na vážkách. Jo? Že jestli vám to za to stojí. Jo? Tak třeba když jsme dělali tu analýzu, jsme rozbíjeli ten taulepton, jo? Tak jsme si právě schválně řekli, tady nebudeme používat strojové učení, aby to bylo jednoduché prostě a rychle to dokážeme pak protlačit prostě přes připomínky těch našich kolegů. Jo? Ale pak jsou zase situace, teď pracuju na hledání 4 top kvarků, to je event, kde vám vzniknou 4 top kvarky najednou. Tam je tak obrovský to pozadí, že tam vlastně ani jiná možnost, než použít nějaký strojový učení, jako není. Tak se teď učím, co je to transformér a tak prostě. A je to zajímavý, zase úplně jiný svět a prostě výzev. Třeba jako Dan zmínil, že to trénování, že potřebujete mít nějaký jako data, že na kterých to potřebujete trénovat, což typicky potřebujete nějaký jako slušný modelování třeba některých věcí, jo? Nebo můžete mít tady, že jako nějaký, že machine learning a algoritmy, které jako nejsou na tohle tolik citlivý. A třeba jako nedávná jedna zkušenost, problém je třeba v té těžkokvantové fyzice, že jako neexistují moc dobrý modely té fyziky. Jo? Jako my používáme nějaký takzvaný jako Monte Carlo, prostě generátory událostí. A třeba v té protonové fyzice je celá škála těch modelů a fungují jako relativně dobře. A když máte prostě celou škálu těch modelů, tak třeba můžete použít prostě různý modely na nějaký prostě odhady třeba jako neurčitostí právě, které jsou spojené prostě s tím black boxem. Třeba v té těžkokvantové fyzice se to taky jako začíná prostě používat, tady tyhle ty metody, ale naráží to právě na problémy našeho neporozumění anebo nedostatku schopností simulací těch procesů. A pak to prostě vede k tomu, že buď ty data mají třeba velké chyby, a nebo ty výsledné měření mají třeba velké chyby a pak to vede i třeba často k tomu, že ta komunita tomu nevěří ani prostě jo, těm výsledkům. No a jinak třeba jako z praktického hlediska, tak třeba CERN si myslím poměrně jako dřív zaspal na využití prostě grafických karet při výpočtech, kdy jako oni nabíhali, teď si myslím, že se to jako docela mění. No, je to problém. Ale je to jako furt prostě problém, jo, že většina, naprostá většina prostě všech jak simulací, tak zpracování těch dat, tak dneska vlastně probíhá jako pomocí klasických prostě CPU a ne na GPU. Ale teď třeba CERN jako se naopak se trošku snaží jako zachytit nějaký prostě trend, který teda jako je otázka, jak bude, ale třeba jako prostě jako kvantového počítání, tak jako vím, jako že vycítil, nebo jestli vědom prostě to, že zaspal u jako prostě grafických karet, tak se snaží aspoň dneska třeba jako chytit trošku ten trend. Nebo byt jako součástí prostě toho vývoje. Takže je ta práce i jako v podstatě o nějakém programování? Práce extrémně, a jako takhle. Já jsem dat. Poslední dva roky, Dan má ještě víc tu zkušenost teďka s analýzou dat, protože já jsem poslední dva roky v podstatě vedl, jako moje práce byla spíš psaní e-mailu a dělání prezentací, protože jsem jako vedl vlastně fyzikální skupinu a to bylo to spíš jako manažerská práce. Ale jinak ta práce toho fyzika je opravdu jako analýza dat. Jako 50% víc, možná 60-70%. Já jsem neřekl 50%. Ne, já říkám, že jo, to je tak 50-60-70% programování. No. Jo. A je to programování jako nástroj, jo, takže samozřejmě a není to jádro té práce, ale pokud to umíte dobře, tak je to velká výhoda. Jo. A právě když člověk jako umí tady tyhle ty nové věci, jo, machine learning a tak, tak má obrovský prostě náskok před ostatníma. Pořád potřebujete mít ten fyzikální vzhled, abyste viděli jednak, co máte měřit, a prostě co naprogramovat, a pak taky, abyste jako rozuměl, co vám z toho vyleze, jo, protože jako velice často to, co z toho vám nejdřív vyleze, je špatně, nebo je to nesmysl, nebo jsou tam jevy, kterým nerozumíte, a potřebujete mít nějaký vhled nejenom do té fyziky, ale často potřebujete rozumět i tomu detektoru, protože ten detektor je prostě jako extrémně složitá věc. Jo? A takže potřebujete rozumět i trošku tomu detektoru, což je možná i ta věc, která chybí jako extrémně moc. Jo? Protože když máte
ta věc je tak strašně složitá, že neexistuje jeden jediný člověk, který by rozuměl všem aspektům, ale je dobrý mít prostě aspoň nějaký jako povědomí, jak prostě ty jednotlivé části toho atlasu jako fungujou a co zhruba můžete očekávat. Jo, vzadu. Děkuji, ale teda bych měl ještě jednu nefyzikální otázku. Nevím, jestli jsem skutečně dobře rozuměl, že ten důvod, proč je to těch 200 metrů nebo kolik podzemí, není fyzikální, ale souvisí s cenama pozemku. Je to pravda? Jo, jo, jo. To je neuvěřitelný. To je ještě jeden aspekt věci, že to musí být geologicky vhodný pro to, aby se tam dělal tunel. Že? Takže proto třeba ten tunel má rovinu, která teda není ve vodorovní rovině a je šejbrem, že? Aby to bylo v dobře kutatelném nebo teda tunely hloubitelném materiálu. Jo? Takže, a to je samozřejmě ta otázka, kterou pánové zmínili z FCC, že jo? Protože podstatný je jako udělatelnost a cena za to tunelování. Tam přitom, když se dělal tunel pro LEP, tak tam snad byly problémy jenom na několika málo místech s vodou, že jo? Takže ta se zmrazilo, udělal se tunel a pak se to obetonovalo. Jo? Takže kruciální je, že jste obul kousek od jezera, že jsou tam jako vrstvy sedimentů, no a že jako lepší je to budovat v bytelném vápně. Jo? Já jsem právě slyšel na jednom semináři, jestli teda můžu ještě, že původní plán LEPu byl, aby to nebylo pod žádnou vesnicí. Jo. Ale to by musel být fakt zakouslý jako hodně pod tu juru a to pak vzdali, že to by bylo tak náročný kopat v tom vápenci prostě v kilometrový hloubce, jo, kde máte propustný vápenec, takže kilometrový sloupec vody potenciálně nad váma, že to jako opustili a rozhodli se radši diplomaticky vyjednat s každou tou vesnicí. Že pod nima prostě 100 metrů může výst tunel. Já bych ještě k tomu machine learningu, já myslím, že tady zazněla jedna hrozně důležitá věc, že člověk musí rozumět dobře, když aby to používal kvalitně, aby věděl, co mu z toho leze, tak musí rozumět modelu toho, co dělá, což se dneska vzhledem k tomu overhypu tý artificial intelligence, tak se zapomíná, že to není ani tolik intelligence jako artificial, že je to opravdu ta statistika na steroidech. Mnohem přízemnější příklad, a tady na ČVUT, na strojárně je skupina Advanced Machining, kluci, kteří měří obráběcí stroje, mašiny, na kterých se mimo jiný dělal i ten těžký kalorimetr od Atlasu, kdysi před lety, a mají obrovskou bázi dat. Pozvali si doktoranda z Portugalska s rozsáhlou průmyslovou zkušeností s machine learningem, zná mnoho z těch typických architektur neuronových sítí a začali mu pro něj připravovat tu bázi dat. A to, co on scháněl, je porozumění těm datům. On potřeboval vysvětlit, jakým způsobem to má fungovat. A vzhledem k tomu, že to, co oni zkoušejí dělat, to si představíte snadno, je predikovat, jak moc se ta mašina na základě toho, že obrábíte, točí se ložiska, roztahuje se, degraduje, tak jakým způsobem bude klesat její přesnost pomocí toho machine learningu. Mnohem jednodušší úloha, než to, co tam řeší. Ale pořád nebyli schopni jenom na základě té selekce těch dat jako dosáhnout toho, že by z toho modelu dostali jasnou predikci. Takže se obrátili na jednoho z našich kolegů, který dělá numerickou simulaci a ten navrhl konečně prvkový model jako referenci. Analytický konečně prvkový model, klasický fyzikální konečně prvkový model jako referenci tady k tomu machine learningu, aby věděli, do jaké míry jako ten učící proces běží správně a do jaké míry ne. Jo, to je jenom jako trošičku možná mírnění toho optimismu kolem toho obrovského overhypu, kolem té takzvané artificial intelligence. Bylo asi na celou přednášku. Jako. Budeme tady mít, budeme končit. A pátá přednáška bude v půlce ledna. Přijde inženýr Petr Koupský a bude speciálně mluvit o umělé inteligenci, teda jejich mezích, nadějích a možná i negativních vlastnostech, které třeba může mít. Já si fakt myslím, že to nemůže vymyslet něco, co jsme mu neřekli, jo? Že prostě jako nový objev. Statistické zpracování dat mně přijde, že skutečně je to metoda, jak prosívat petabajty dat, ale bez pochopení té věci, bez modelu fyziky, pořád jsem trošku na vážkách to nějak přijmout jako
budoucnost světa, nebo budoucnost poznání světa, nebo nepoznání světa, já nevím. To je filozofická otázka. Tak tím vlastně dělám reklamu přednášet, co bude za 4 neděle. Přijede profesor Krop, filozof z Brna, a bude povídat o mezích, co je fyzika, co je filozofie. Možná se ho znovu zeptáme na umělou inteligenci, co si o ní myslí. Jako v Brně s ní mají docela dost zkušeností na té fakultě, kde on funguje. Takže to je pozvánka vlastně na 14 dní, za 4 neděle, za 14 dní tady budu něco povídat. Já o cestování v čase, relativitě, a že nám relativita stále platí, ne, že neplatí. Tak. Kdyby neplatila relativita, tak nebude fungovat nic z těch přístrojů. To je první argument prostě. Tak pardon, tak to je jenom jako za 14 dní tady budu mluvit něco já na toto téma. Detazů bylo, myslím, poměrně hodně. Už povídáme 2 a kus hodiny, což je dlouhá doba. Bylo to strašně příjemné, bylo to milý, krásný setkání. Tak já bych to tím ukončil oficiálně a potom, když tak dotazy, po skončení ještě. Děkujeme.